Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu a je tady klasicky týdenní rozkecáno. Zdraví vás Práža a Honza, ahoj. Co? No Honza z Barcelony, ne? Kvůli technice. Jo, kdo neví, tak jsme už nahrávali včera, ale Vilko si řekl, že jako člen zkušený pětky, o který se dneska budeme hodně bavit, tak poctí Honzu jako našeho kamaráda ze zkušený pětky. Zkušená pětka byla dneska na Instagrame, to je mimochodem pojem, který jsme tak úplně náhodou vlastně počas včerajšího podcastu nevydaného vynašli, pojem to takto. A Luky vymyslel tých 5 týmov a potom sme rozmýšľali nad názvom a mne napadol pojem, že skúšená pietka, ale to sa to uchytilo mimochodom, takže... Yes. Jako stopro, od tý doby nemluvím o ničem iném, vždycky nieco skúšená pietka. Jo, proste. Skúšená pietka je všude. Ty uvidíte, kto je členom tej skúšenej pietky. A nezačnem skúšenou pietkou rovnou? A nezačneme týmto pánom s osmičkou témou, Benitez? Ja bych... A tak jo, tak poďme. Pokiaľ viem, tak aj oni sú členovia neskúšené pietky. Sú členové skúšené pietky, no. Ale tak my tam máme dosť témat tentokrát ze skúšený pietky. Hele, ja bych na začátku bych začal jenom, že vysvetlíme, co je skúšená pietka, aby lidi vedeli. Čo sa smieš? Tak my ešte nezačínali podcast. OK, poďme na to. Zavádzame. Jak sme nezačínali? Takouto volovinou zavádzame nový futbalový pojem skúšená pietka. Luky, kto je členom skúšenej pietky? Takže zkušená pětka, nebo součástí zkušený pětky je Manchester United, Everton, Barcelona, Juventus a Atletico Madrid. Je to tak. To jsou členi naší zkušený pětky, ten, kdo poslouchá podcasty pravidelně, tak už mu to teďka došlo, co tyhle týmy spojuje. Mají spoustu. Jako hej, je fakt škoda, že jsme nevydali ten včerejší podcast, který teďka nahráváme vlastně znova stejný témata. Ale protože my jsme tam i řešili, já už si nepamatuju, co jsme tam řešili, ale vím, že to bylo něco, že společný přestupy týmu ze zkušený pětky. Že třeba United vzal Moese z Evertonu, naopak z United šel do Evertonu zase Cleverley, Rooney a tak dále. Někámo, tam byl trojholník. Morata, Griezmann a... kto tam bol? No tyhle, akorát, že Morata byl jakože součást toho, že hrál za Atletico, aha, presne, teď tak. Hraje v Juventusu a chce ho Barcelona. Presne, takže tak. On mohl být trojitej člen zkušený pětky. Nebo trojnásobný člen zkušený pětky. Je to tak? A to Morata, už něco jako první v historii. A to už něco znamená. Je to tak. Jediný, kdo by ho mohl dohnat, tak je Artur, že by šel v létě do United. Nebo do Evertonu. Jo. By taky mohl být trojnásobný. Inak asi trojnásobného nemám žádného člena zkušeného. Ne, podle mě taky ne. Nějaký hráč, který vyhrál ve třech týmech, tak Pogba jako by mohl být takovej ten dokonalý případ zkušený pětky toho, že začne v jednom týmu, pak odejde do druhého zadarmo, pak přijde zastoupit do dalšího týmu, do toho týmu, kde začínal, a pak se zase vrátí do toho stejného. Kámo, ale aj Ronaldo. A je Ronaldo, pozor na něho. A jo, teď Ronaldo hrál taky za Juve vlastně. No. No jo. Takže Ronaldo taky dvojnásobný, ale ten už to asi jako ne to, ten už asi to nestrojnásobí, že jo. To je škoda, no. To asi do Evertonu nepůjde, no. Nevím, proč jako náhodou, ale napadlo mi Falcao, Atletico Madrid a United. OK, taky pravda, ale to je, no, jako on moc nehrál v United. No, to je pravda, no. Ale... Kto ešte hral za Juve a za United? To nikto nehral? Nikto neprestupoval Juve United? Přemýšlím, anebo Atletico Barca, tak tam je Suárez, že jo? Ten je dvojnásobný člen, že jo? Jo, Suárez. A vlastně ho chtěla, rozhodoval se, jestli půjde do Juve nebo do Atletika, že jo? Takže ten si byl jistý, ten měl jasný požadavky, musím být ve zkušený pětce. Nakonec si teda upřednostnil Atletico před Juventusem, ale tyjo, kdo tam takhle byl? Ty vole, já nevím. Jako Arda byl taky ve dvou, že jo? Že Arda hrál Atletico Barça. Arda Turán, jo. Patrice Evra mi napadne. Ten bol vo West Hame, to je taký, že bývalý adept zkušené pětky. No, bývalý, ale to... Bývalý, už. Moje se je vytrhl, že ze zkušený šestky se stala zkušená pětka. Jo, ale Patrice Evra. A takhle, jenom bych chtěl k tomu dodat, že
tahle zkušená pětka, jakože to není finální jako věc, že ty týmy do toho budem přidávat, ale presně zároveň tak. odebírat. Takže presně možná tak. se stane zkušená sedmička, možná zkušená trojka, to záleží, jak se těm týmům, nebo jak se ty týmy budou jako dlouhodobě chovat. Máme ale jedno pravidlo, Watford nie je členom zkušené pětky, oni mají vlastní kategorii. Takže yes, tak Watford nikdy nebude členom zkušené pětky. To je také nepísané pravidlo, a možná je písané, protože Watford si hrá svou ligu. Takže jejich průměr 3 trenéři na rok je legendární. Jo, pozdravujeme Claudia Ranieriho, kterého za chvíli vyhodia. Je to tak. A uvidíme, či skončí v nějakom týme zkušené pětky. Možno právě Everton by se o něho mohl zaujímat. Ale to už prezradzáme veda, no asi. No prozrazíme. A hele, pojďme asi dál, jako zůstaneme u zkušený pětky, protože hned dvě témata jsou o nich. První začínáme Evertonem. A ještě bychom mohli povedat, jaké všechny témy tu dneska máme, to si sama ani opýtal. Jo, a jo, vidíš, no, Vilko, a jaký máme dneska témy? Prebrali jsme zkušenou pětku, to bylo velmi důležité, by som povedal ujasnit tuto futbalovou terminologii. Pozrieme se na Marciala jako člena jedného z týmov zkušené pětky. Pozrieme se na Šaku, pozrieme se na Haalanda, Barcelonu a Vlahoviča, Davisa, Klopa, Artura, Beniteza, tým vlastně bychom chceli asi aj začať opäť. Potom tu je nějaký Gosens, Mikel Antonio a tiež USA nějaký hráč, zámeru do Talianska, nechajte se prekvapit, ktorý. Ale chceme začať tým Benitezom, protože my jsme chceli začať tak velmi, by som povedal, skúšenie, poviem to. A je to právě ten důvod, že Rafu Beniteza vyhodili potom, čo sa Everton zbavil jedného zo svojich najlepších hráčov. A to je prostě strašne geniálne, že hráč sa pohada s manažérom, ty ho predáš a potom toho manažéra, kvôli ktorému si toho hráča pustil, vlastne 3 dny na to vyhodíš. Jo, preto je Everton členom skúšenej pětky. A počkej, ešte jenom, aby sme to zdůraznili. Tak tenhle případ toho Lucas Digne, Benítez a Everton, tak tenhle trojúhelník byl důvod, proč vlastně jsme došli ke zkušený pětce, že jo? Přesně tak. To bylo, ale možná to bylo, že to je zkušený. Jo. Že já jsem začal přirovnávat ty týmy a říkám, ty vole, ten Everton je tak v píči, že to ani není možný, že? To vedení toho klubu jsou úplně negramotní kokoti. Sorry, že to tak říkám, ale vše, co dělají, tomu naprosto nasvědčuje. Omlouvám se jim, jestli se to někoho dotklo. Pravděpodobně jim to je úplně jedno. Ale jako novo použil bys jiný slovo pro jejich vedení, pro způsob, jakým vedou klub? Neschopný. No, tak já bych řekl, že jsou neschopný kokodi, dobře? Negramotný. Gramotný možná budou mít tvrdý měky i. Chválíme. Nejhlavní města všude. Slepá mapa, tam excelujou. Ale bohužel tam, ten fotbal tam je to horší, no. No, ale každopádně to byl jako ten důvod. A já jsem právě začal vyjmenovat, říkám, ten Everton je tak úplně v prdeli. Říkám, to je také v prdeli, už je snad jenom United, Juventus, Barca, Atletico a vlastně a také jsme došli a říkám, no ty jo, vlastně kdo je ještě tak? A začali jsme včera jakože přemýšlet, že jo? No a Vilka pak napadl název, že hej, mohli bychom jim říkat zkušená pětka. Je to tak. Takže, a zvyšok je už iba historie. Yes, pak už jsme nemluvili o něčem jiným. Dneska začínáme zkušenou pětkou, takže tam to bude od začátku až do konce. To je jako... To je neobrytěný. Napište všichni do komentářů zkušená pětka a komentář, ve kterém bude jenom zkušená pětka napsáno, bez ničeho dalšího a bude mít nejvíc lajků, tak mu dáme... Co mu dáme? Dáme mu shoutout na našem Instagramu. Může být. Tradičně. Je to tak. Může být. Tak jo. A mimochodom, já ještě, už keď je při zkušené pětka, no je to hrozně vtipné, že já jsem dával na Instagram, že by ľudia typovali. A čo som si tak rýchlo, bolo tam strašne veľa tých odpovedí, ale ani u jedného, čo som tak rýchlo preletel, som fakt nenašiel jedného, ktorý by trafil všetkých 5 tímov. Mm-hmm. Že väčšinou tam dávali, teda ja neviem, Everton väčšinou, Juventus Barca bol vždycky, jo, ale väčšinou to zlyhalo potom, že veľa tímov dávalo Inter, pretože z nich si kedysi robili srandu, že proste berú iba detkov. Pamätáš si to? Ale to tak bylo. Jo, bolo to tak. Čiže veľa dávalo práve Inter, veľa dávalo Arsenal a ešte tam bol, kto tam ešte bol? Väčšinou Inter Arsenal bol taký, že mimo, sem ten Tottenham sa tam objavil, alebo Newcastle, teda ešte, to boli taký tiež tým, ktorý sa často opakoval, ale myslím si, že 5 tímov, čo som tak preletel, ten fakt som to tak išiel, by som povedal celkom zodpovedne, nikto netrafil tých 5 tímov. No tak ako Arsenal z toho vyskočil teďka v letošní sezóni, inak by tam určite byli, kde by sme to jedli na začátku. Na 4. mieste, určite áno. Je to tak.
Kámo, jak já, jak jsem dával na Instagram, že ať mi něco napíšou a já obrázkem vyjádřím, jakože, no prostě, že obrázkem to vyjádřím a někdo mi tam napsal, Wenger. Co si myslím buď o Arsenalu nebo o Wengerovi, jo, možná co si myslím o Wengerovi a já tam dal, jak jsem tam dal nějaký ty 4 tipky, ne prostě. No. A jako, nemyslím si, že to všichni pochopili, ale napsalo mi dost lidí, že úplně, že chcípali, že jo. Bylo to dobré. Takže tak, no každopádně, jenom aby jsme to zhrnuli, tak Luka Digne teda už je pryč a samozřejmě Everton zkušeně vyhodil hned na to manažera. Já miluju, jak některý tyhle kluby jako fungují, to je krásný. Já jsem vždycky měl tu naivní představu toho, že vždycky, já už jsem to možná říkal v minulých podcastech nějakým, že třeba nevidíme, víš, úplně za tu oponu a že něco se tam musí dít, že něco, co nám musí unikat, když dostávají ty miliony měsíčně za to, aby ten klub řídili po sportovní stránce. A pak vidíme takovýhle věci a mě úplně opouští jakýkoliv ty naivní představy, že tam je něco za tím, že úplně si říkáme, hej, tam bude úplně nějaký ten, úplně nějaká složitá rovnice, ve který prostě, kterou když vypočítáš, tak zjistíš, proč tohle některý kluby dělají a já už to lívuju, tam prostě nic neexistuje, jsou úplně v píči ty lidi tam. Prostě jako, že já už nevěřím, že tam něco, já už nevěřím prostě vůbec. Já len dodám, že keď jsme pri tom Evertone, tak my jsme to už kritizovali akože vtedy, keď Beniteza akože angažovali, že čo tým sledujú, sme tomu absolútne nechápali. Potom prišlo to spomínané leto, finančné fair play, nemohli nakupovať zranenia. To akože musíme tiež brať do úvahy, aby sme to nehádzali celé iba na Beniteza. Každopádne nikdy sme tomu nepochopili, prečo práve on. Prečo tam ide tak vyhorený manažer do týmu, ktorý podľa nás má teda, alebo minimálne mal potenciál a mal kvalitu. Ale Everton aktuálne 16. miesto, 19 bodov a od zostupu sú vlastne iba 6 bodov. A to je trošku prúser. Samozrejme, oni majú pár zápasov menej, tak môžu sa ešte vyšvihnúť. Ale je to s nimi veľmi zlé a keď sa pozriete na investované peniaze, že koľko do toho vložili za posledných 5-6 rokov, tak zistíte, že to sú neuveriteľné prachy, ale že hromada peňazí a prakticky sú bez výsledku. Sú bez Európy, sú bez trofeje, sú bez nejakej vízie do budúcnosti, tam proste nepovieš si, že Everton môže byť o 2 roky v prvej šestke, sedmičke, ako napríklad Aston Villa, alebo Leicester, alebo niekto. Proste bez budúcnosti, bez vízie, zakopaný na 16. mieste, s premrhaným talentom a ja by som sa nečudoval, keby v lete stamať chcel odísť. Či už Calvert-Lewin, či už Jerry Mina, alebo Richarlison a možno aj ďalší hráči. No jako Calvert by měl určitě jít někam, víš, to je jako... Taky West Ham, Calvert-Lewin, chrbtom k bráně. Kokos, kdyby on byl ve West Hamu, to by úplně dostal jinej, to by byl jiný level ten West Ham, kámo. Souhlasím, ale možno, že bude míry ještě vyšší. Ako já si jako taky myslím, kámo, jako úplně v klidu může jít ještě víš. No otázka zase, kdo potřebuje útočníka, no, jako Arsenal. Že víš... Arsenal 100%, ne? A to je asi jedinej, no, jakože nemyslím si, že Liverpool by ho, no i když teoreticky, říkám si, jak moc by tam seděl do toho stylu, no, protože přece jenom Jota si s nima mění místa, Firmino se stahuje do prostřed a on je fakt, že klasický útočník, no. Klasický útočník, silný chrbtom k bráně, dobrý do hlavičiek, ten Liverpool asi nie, ale ten, napadlo mi hneď tak akože z fleku ten West Ham, ale to skrz to, že jednak budeme riešiť ešte toho Antonia, a jednak kvôli tomu, že on je fakt výborný, čo týka chrbtom k bráne, výborný výskok a podobne. Čiže toto by mu tak mohlo celkom sedieť. Famózní, no. Ale říkam si, že kdo inej, víš? Protože vlastne City to je asi nereálny, že jo? No i když teoreticky, kdyby nedostali Haalanda, tak proč ne, že jo? Ale asi do kombinácie a podobne asi ne. Ja si práve myslím, že on nie je špatný. Na druhej strane chceli minulou sezonu Lukaku. No tak ako když chceli Lukaku, tak to môžou mít úplne kohokoliv. To môžou rovnou vzít Chrisa Wooda. Ale... Tottenham? Pokud by odešel Kane? No to si nemyslím, kámo, že tam je Sony, že oni hrajou na dva. Son na desiatke 3-4-1-2. No, ok, nechci proti ním hrát. Otázka, aký by to malo ťah na bránu a podobne, či ten Kane no, s tým už nie je moc? Práve, ja asi osobne bych do toho jako nešel, no, že takhle mít dva statický útočníky. No práve, že to nie je dvojica Lukaku, Lautaro, alebo... Ja neviem. Nebo Kejnsony. Jo, napríklad práve, že to budú takí fakt dvaja klasickí hroťáci.
No. Ten Arsenal mi tak napadol, ja som dneska čítal. Arsenal by bol v topu, no tam. Fabrizio to... Romano dával, že oni pôjdu možno po Davidovi, že by sa o neho mohli zaujímať z Lille. Kamo, v živote bych tohohle týpka neupřednostnil pred Calvertem, ktorý je proste proveřený, no. Jo. Môj point. Na druhej strane niekto povie, že Calvert-Lewin dáva iba tie tapiny, iba doklepáva lopty a tak. Arsenal potrebuje niekoho takovýho, tých hračičku tam aj dosť. Mm. Třeba někoho, kdo je silný ve vápně. Tam nepotřebuji někoho, kdo dělá přešlapovačky na křídle. Můj point jenom jakože. Ale právě ten Arsenal, West Ham, jak by ostali vysoko, prečo nie? Souhlas, no. Možná i Leicester se do toho zapojí. Ale zase Vardy ho nahrádzame už koľko, 4 roky a stále drží. Přesně tak, Vardy je nesmrtelný, ten bude hrát 40. Bodaj by. A kto vie, možno sa zachrání Newcastle a pôjde po Newcastle ďalší rok. Na nich sme úplne zabudli. Jo, to by bola top varianta. To by bola akože veľmi, veľmi top a vlastne už svoju filozofiu zadefinovali. Chcú tam vysokých silných hráčov do hlavičiek. Príde Calvert-Lewin a Wood bude sedieť. No. Bohužiaľ. No. No, myslím, že Wood bude sedieť hned od začátku. Tak sa ustačí, aby sa uzdravil Wilson. Tak nebude musieť. Takže aj ten Newcastle by mohol byť akože hodne zaujímavý, ak by sa zachránili. A to by som určite možno veril asi aj najviac. A to by byla skvělá posila. No kámo, Arsenal bych neodepisoval tady z toho vůbec. Jakože, myslím si, že by to mohl být souboj, že Arsenal Newcastle. Mm. Takže pro Arsenal by to byla dokonalá posila, Calvert. Souhlasím, no. To je jako... Ale zase také prvé velké jméno pro Newcastle. Do ofenzívy, určitě, protože určitě. Trippier už je tam. Je to tak, jako určitě, byl by to prostě souboj, záleželo by, co bych chtěl, no, že Arsenal to prostě dál. A bude i příští rok dál s největší pravděpodobností, pokud... A možno bude v Lize mistrů. Dost možná. No tak kdyby byl v Lize mistrů, tak je to jasný, že bude tam, že jo. Protože nikdy nehrál Ligu mistrů, ale... Ale otázka, zase nepoznáme Calverta Lewina, čo sa týka platu. Fakt tam môže Newcastle fakt prestreliť a... Je to tak. Môže úplne konkurovať Arsenalu, veď nezabúdajme na to, že Arsenal chcel Buendiu a Buendiu nakoniec... Arsenal chcel Buendiu a nakoniec išiel Buendia do Aston Villa. Hej? Je to tak, no, ale bylo to jako před sezónou a víme, jako, jak to bylo před sezónou s Arsenalem, prostě jako jim nevěřil jako nikdo. Jako, ani len chápem, že dokázali prostě taký tým jako Aston Villa konkurovat Arsenalu, dokonce se ještě riešilo, že chcú kúpiť Smitha Rowea od nich. A to už bol trošku taký výsmech, že ty vole Aston Villa tam ide skúšať vykupovať hráčov Arsenalu, hej. Jako to by bola prdel, no. No. Čiže toľko ten Everton, ktorý je úplne, úplne v prdeli, ale fakt seriózne, to je neuveriteľné. A Luky, neviem teraz, ideme na nejakú tému z tých, čo máme, alebo chceš vidieť tú FIFA 11 svetovú? Hele, dáme jí, poďme jenom ešte Marciala, pretože tím navážem na další tým zkušený pětky a o nej tam je těch témat docela dost, kromě toho, že... Kromě toho jednoho, co tam máme napsaný, tam už se řeší i ty nabídky z Newcastle a Tottenhamu. Tak pojďme na Marciala a pak dáme ten tým. Dobre, takže to je moja téma. Marcial odmietol zaradenie do kádra na sobotnejší ligový duel na pôde Aston Villa. Nechcel byť v zostave, inak by v nej nechýbal. Jediný dôvod je, že sám nechcel, preto s nami necestoval. Vysvetlil hráčovú absenciu Rangnick. Na toto vyjadrenie okamžite zakontroval samotný Marcial na svojom Instagrame. Nikdy by som neodmietol hrať za Man United. Som tu 7 rokov a vždy som rešpektoval a budem rešpektovať klub a fanúšikov. To je niečo, čo vlastne prebehlo po tom spomínanom zápase s Aston Villou 2-2. Vieme, trafil sa Koťas s jedným gólom, mal tam skoro jednu asistenciu. Takže skvelý návrat, ale späť k tomu Marcialovi. No vlastne povedal to Rangnick po tom zápase. Ako som už povedal raz, členovia uzavrenej skupiny to ešte počuli. Niekto musí si vymýšľať, no, buď Rangnick klame, alebo Martial klame, ale nemôže to byť tak, že jeden tvrdí, že on tam ísť nechcel a druhý tvrdí, že on tam ísť chcel. No, to je také, že neviem, či nevedia spolu komunikovať, alebo Martial nevie po anglicky, alebo mu Rangnick nerozumel, ale tak buď chceš ísť, alebo nechceš ísť. Tam proste iná možnosť nefunguje, takže... To je len takéto zrkadlo toho, čo sa deje v kabine Manchester United. Vravím, pred týždňom a pol vyšla správa, že situácia v kabine United je katastrofálna, že vyše, neviem, 15 či koľko hráčov je nespokojných, jedna časť je nespokojná so samotným Rangnickom a jeho tým vedením týmu. Údajne sú nespokojní s tým, že ako vedie tréningy, že sa moc maká, že im to moc nesedí. Potom je tam, čo je samozrejme veľmi vtipné, potom je tam časť, ktorá je nespokojná s tým, že nedostáva príležitosti. To má byť partia okolo Dina Hendersona, Juana Matu
a Donnyho van de Beeka a potom tam má byť ešte partia, ktorá má údajne nejaký problém s Cristianom Ronaldom. Což by měli být nějaký nevysloveně jako mladý hráči, ale nevím, jestli si poslouchal ten rozhovor Ronalda. Iba jsem viděl nějaké úryvky, ale neviděl jsem ho. Tak já jsem ho jakoby poslouchal vlastně celý a bylo to tam, Ronaldo tam mluvil o tom, že v minulosti, když on byl mladý, tak za ním přišel Roy Keane, Scholes a tak dále, nejmenoval konkrétně, ale prostě zkušený hráči obecně a přišli ho a často ho kritizovali, mladýho Ronalda. S tím, že on to bral tak, že si od nich bral rady a teďka tak nějak nepřímo naznačil, že on to řekl obecně, že to ta, no, že ta generace mladých hráčů jako nesnese kritiku, ale pro ty, kdo umí číst mezi řádky, tak jako v nějakým překladu řekl, že pravděpodobně nějakýmu z mladých hráčů United, nemusí to být možná úplně jenom, že nemusíme konkrétně to být, že jenom Sancho, Greenwood a tak dále, ale klidně si myslím, že do toho může být i Rashford, který oproti Ronaldovi furt o 12 let mladší. Nějaký hráči by jsem povedal, do 25 rokov by tam mohli být zahrnutí asi všetci. Takže, Van Bissaka teoreticky. Van Bissaka, Rashford, Shaw, možná Sancho, možná Greenwood, kdo? Dalot. Teoreticky. Ten hrá teraz dost, jakože by se dalo podat toho no, rámníka. No, Dalot si myslím, že ne, protože on to vypadá, že jsou s Ronaldem nejlepší kámoši, jako. Ale myslím si, že hlavně McTominay. Jako, no, hele, jako takhle, co vyskakovali za jména na internetu, tak byly právě, že Shaw, Rashford, Van Bissaka, Maguire, který teda není úplně jakože mladík, ale že on měl být taky součást toho. Ano, to jsem čítal já, že Maguire má být problémem pro Ronalda, alebo naopak. Jo. No a pak tam byly ještě nějaký další hráči, který jako já si nespomínám, ale pamatuju si, že tam byly jako tyhle čtyři Angláni, nebo pět. Že to primárně byly jako Angličani, no. A problém jako byl v tom, že Ronaldo jako kritizoval je, že prostě ten standard, který oni předvádí, asi není dostatečný a pravděpodobně nejenom v zápasech, ale i na trénincích. No a jim se to konfrontování úplně asi nelíbilo a vznikl z toho nějaký problém, kvůli kterému je teďka část kabiny nespokojená s Ronaldem, s tím, že ale já jsem naprosto jednoznačně za Ronaldem, protože já, jakože pokud někdo není spokojený s tím, že chceme mít nastavený vysoký standardy, tak v klubu nemá co dělat. Klidně, ať prostě v tom klubu není, ať jde pryč a klidně, ať je to i Rashford, pokud se uspokojil s tím, že tady běhá po univerzitách a dělá ze sebe politika, chválím, některé věci dělá dobře, ale primárně by měl hrát fotbal. A pokud je to jako jeden z hráčů, kterýmu vadí to, že se po něm očekává vysoká výkonnost, co jiného by nás mělo zajímat než titul jako hráči a fanoušky United. Já vím, že teďka je to nereálný a teďka se o titul nemůžeme bavit. My se prakticky nemůžeme bavit ani o top 4, ale jaký jiný standard by měl být vzhledem k platům a investovaným penězům. Nic jiného, než minimálně cílit na titul, je jako úplnej nesmysl a vzhledem k tomu, že Rashford patří k nejlíp placeným hráčům ligy, tak by měl předvádět i jako jedni z nejlepších výkonů v lize. A není to samozřejmě jenom o tom, tam je Lukáš, Maguire a tak dále, všichni mají obrovský platy a všichni hrajou hovno. Takže já jsem tady u toho jednoznačně za Ronalda a postavil bych se za jakýhokoliv hráče, který vyžaduje to, aby úroveň výkonu, ať už na tréninku nebo v zápasech, byla vyšší. Ja len som si akurát ako si rozprával tento monolog, s ktorým nešlo akože nesúhlasiť, tak našiel som si na Devil Page, Marky tam písal taký ten príspevok v prvej polovici, vlastne písal, o čom rozprávajú médiá, a potom tam samozrejme hodil aj nejaký svoj pohľad na to. Je to celkom taký rozsiahlý článok, čo sa týka facebookového príspevku, že fakt to treba čítať a nie je to len nejaká krátka info, ale práve tú takú faktickú časť by som tam chcel aspoň prečítať. A Marky tam písal, že až tak jedna z hráčov malo vyjadriť svoju nespokojnosť, Rangnickovi teda, Donny van de Beek, Dean Henderson, Jesse Lingard, Juan Mata, Eric Bailly mali vyjadriť frustráciu na nedostatkom herných príležitostí od teda Rangnicka. Tu samozrejme s väčšinou môžeme súhlasiť asi. Donny van de Beek viac minút odohral už aj mladý Elanga, áno, taktiež Phil Jones ako Donny van de Beek a stále mu nebolo umožnené teda klub opustiť a nebude mu to umožnené asi ani teraz v januári, pretože Rangnick sa minule vyjadril, že odporučil Donnymu, aby ostal.
Dean Henderson, tak De Gea má famóznu formu, ale Dean Henderson je bránkar, ktorý môže v pohode chytať v každom týme, poviem to, od 10. miesta nižšie. A možno by si našiel miesto aj v nejakom lepšom týme. Jesse Lingard, výborná forma vo West Hame, pod Solskjaerom dostal priestor v 2 zápasoch, bol tam fantastický, tie zápasy rozhodol a potom sedel nezmyselne. Možno to môže byť práve šívaný spôsobené tým, že nechce predĺžiť kontrakt. Každopádne, v čom by bol Jesse Lingard horší ako aktuálny Rashford, Greenwood alebo Sancho? Neviem. Juan Mata, tak tamto je asi skôr bolo prekvapenie, že on dostal ďalšie predĺženie kontraktu a prečo Matovi nebolo umožnené vlastne vrátiť sa domov do Španielska, keď tak máme už brutálny pretlak hráčov na tých krídlach, tak prečo by Mata, ktorý sa nám absolútne nehodí do herného štýlu, mal zotrvať? Tak jasné, že je nespokojný, predĺžil kontrakt a chce niekde hrať. Mata niekde do Španielska, poťukať si loptu bych povedal v pohode mohol. Erik Bailly, tak tam vieme, no, to už je také sporné, každopádne tiež by asi chcel dostávať viacej príležitostí. A to je vlastne jedna časť. No a druhá časť je taká, že Aaron Van Bissaka, Luke Shaw a Harry Maguire zase majú patriť medzi skupinu hráčov, ktorým sa nepáči ostrá kritika zo strany Ronalda. A tam si už urobte názor sami. Jo, proste nejväčší prúmier, asi si co hrajú nejväčší píču, s tým aj problém, no. Jako, já se nevím, že třeba Van Bissaka není tak tragický, ale chápu, že třeba Ronaldo po něm chce určitě a naprosto přirozeně podle mě to, aby se zlepšil i směrem s míčem nahoru. Víš, a když je tam teďka půl roku a vidíš, že Van Bissaka je naprosto stejný od prvního dne od té doby, co on přišel, jako Roncek, do teďka, tak jasně, že jako s tím není třeba jako spokojený, že víš, že on je podle mě i šokovaný z toho, že ten hráč nezůstává na tréninku díl a netrénuje třeba technické věci. Mm-hmm. Nebo že nemá zájem se zlepšovat. Jako, to je jako já... možno se má zájem zlepšovat, pro mě se Van Bissaka směrem dopredu fakt zlepšil. Môj názor, ako nikdy to nebude trend Arnold, ako zlepšil sa, ale zlepšil určite sa je lepší ako v prvých sezónach. To bolo fakt tragické, teraz už si dovolí podľa mňa dosť. Jo. Ale zase nie je to Dalot. No to určite ne, no. A ako Maguire je úplnej traget, to je proste týpek, co by střídal ve slovenský lize. A kto tam je další? Shaw, no tak to je... Shaw má priemernú sezónu. Kámo, ale Shaw je podľa mňa po Marcialovi nejvíc línej týpek, co kdy hral za United. Jakože kámo, on minimálně protože, tak působí kámo svou postavou. Ne, ale na něm to jako minimálně, ale zároveň i na výkonech to tak je. Kámo, on dokáže mít formu, kdy on je nejlepší back na světě. To tak bylo nevím, jestli minulý nebo předminulý rok. Minulou sezónu byl fakt famózní. Jo. Kámo, on byl úplný hovado, ale rok předtím byl úplný tragéd. Prirovnávali ho k tomu Robertovi Carlosovi. To bylo také memečko, ne? Showberto Carlos. Byl fakt fantastický. Jako fakt byl úplný král, ale rok předtím byl hrozný, měl tu jednu výbornou sezonu, kde byl fakt král, a teďka už je zase hrozný. Prostě střídá výkony nějaký, kde je OK, jako kde je průměr s těma, kde je tragický. Prakticky neměl ani jeden zápas letos, možná jeden, kde byl fakt výborný. Mm-hmm. A to je podle mě tím, že on je prostě jenom línej. Že on prostě nemá... Ne, jestli nemá motivaci, nebo co mu chybí, ale on má bezesporu talent, protože jí hral v 17. Premier League. Ale on je prostě podle mě totálně línej. To je prostě, já se vůbec nedivím, že jsou s Marcialem kámoši. Když se podle mě hádají ty vole na hotelu, kdo podá vladač, vole. Ani jednomu se nechce stávat, vole. Jo. Takže v tomto smere ešte by som dodal takú myšlienku, aby sme to uzavreli, že ja som v tomto smere určite za Rangnickom. Samozrejme, niektoré veci ide vyčítať, čo týka niektorých takých tých vecí, rozhodnutí. Napríklad šanca pre Donnyho, pre mňa už mala prísť, šanca pre Lingarda tiež mala prísť, možno príde. Ja som v tomto smere optimistický, minimálne pre Donnyho, že tá šanca príde. Jako takhle, já jsem taky optimistický, ale za mě, i když přijde, tak už to není věc, za co bych ho pochválil. Upřímně, jestli dá šanci Van de Beekovi, tak nebudu za to Rangnicka chválit, protože je to po půl roku později, než ta šance měla přijít. Rangnick je půl roka manažer. Já vím, no, ale prostě, víš, jakože beru to tím způsobem, že my jsme v tom podcastu včera rozebírali toho Freda. Asi to tady nebudeme úplně rozebírat do detailu, tak my jsme 20 minut jsme ho rozebírali.
ale ve zkratce prostě. Fred, všichni tak nějak víme, lomeno očekáváme, že Fred je prostě tragický na míči. Tomu asi nebude nikdo oponovat, protože jako nemyslím si, že najdeme záložníka, který má míň vytvořených šancí než on v Premier League. To je první věc. Takže na míči asi nikdo neprotestuje v tom, že on je úplný traget a průměrně 3x-4x za zápas to tak dojebe, že tým jde do protiútoku. A OK, ale nad tím se tak nějak jako mávne rukou, protože hrajeme pressing, nebo minimálně se o něm snažíme. A on má makat a má být výborný v vyhraných osobních soubojích, v pressingu a tak dále. Makať maka, dodajme to, že by jsme byli féroví. Yes, a on jakoby tam maká, tomu jako upřít určitě nejde, má United DNA, o tom žádná, ale ne jakože bez prdele, fakt tam maká, tomu jako nepřijít, snaha Fredovi v žádném případě nejde upřít, to jako to nejde. Ale druhá věc je, že on by měl být, když je teda tragický v těch, s míčem na noze, tak by měl být výborný bez toho míče a on tam sice běhá a co se týče, jak to tam bylo, attempt to pressing, nebo je to takový jako pokus o pressing? On je successful, jakože úspěšný pressing. No to jo, ale myslím ještě to první bylo attempt to pressing, jo, jakože pokus o pressing. Jo, tých má jakože hodně vela, možná yes. Najvěc skoro v lige. Skoro. Jo, no jo, a v pokusu o pressing, to znamená, že se ale dostane, on, že jo, se dostane tak. Do té situace, že presuje. Že prostě dostane se do situace, kde presuje, tak tam je, dejme tomu, jeden z nejlepších Premier League. No, jeden z nejlepších, ale ne, že by byl v top 5, ale je třeba v top 15 nejlepších hráčů, nejlepších středních záložníků Premier League. Top 10, top 15. To teďka nemáme přesný číslo. Jo. Ale potom, když se podíváte na čísla úspěšnosti nebo pressingu, takhle, jinak to řeknu. Fred, když dáte, tak průměrně z 5 záložníků je většinou jenom jeden hráč lepší než Fred v presování. Co se týče v pokusu o pressing, nebo v tom, že prostě začal presovat. Tak jenom jeden hráč průměrně z 5 je lepší jak Fred. Ale potom, když se na to podíváme víc jako do hloubky, tak a podíváme se na to, kolik těch pressingů je úspěšných, to znamená, kolikrát odebere míč, nebo kolikrát jeho pressing zaviní ztrátu míče soupeře, tak v tom naopak patří k těm jako skoro nejhorším v Premier League. Že 4 jsou lepší z 5. Jo, z 5 jsou prostě 4 střední záložníci lepší než on v tom, kolikrát, nebo jakou má úspěšnost pressingu, což je samozřejmě jako úplně v prdeli na to, když se podíváte, že to má být jeho hlavní přednost. To je jako kdyby prostě hlavní přednost Ronaldo útočníka neboli góly. Jo, přesně tak. Že, nebo kdyby Bruno nedával asistence a řekli bychom, jo, ale dává přihrávky a nedává asistence. Mm. Jakože, takže takhle k tomu bych to jako přirovnal, takže on i v tom, v čem Fred jakoby vyniká a na oko to vypadá, že tam hrozně lítá, že to vypadá hrozně dobře a že tam maká, že je prostě jezdec, tak v tom není úspěšný a podle mě nejlepší přirovnání, to jsem použil včera v tom podcastu, je Adama Traoré. Adama Traoré vypadá skvěle, dribluje, je pro diváky, to vypadá dobře, dokáže zvednout ze sedaček, jeho plný hřiště a akorát nedodává ten finální produkt. A finální produkt jsou góly asistence a ty Adama Traoré nedodává. Nebo minimálně, no prostě nedodává, je prakticky celou kariéru s výjimkou jedné sezóny. No a Fred je vlastně podobný případ. Sice typologicky úplně jiný hráč, ale taky nedodává finální produkt. Sice u něj je jiný finální produkt. U něj nás nezajímají góly a asistence, ale u Freda nás zajímají získaný míče, vyhraný osobní souboje, úspěšný pressingy. No ale i v tomhle Fred patří k 20%, že prostě 80% hráčů je lepší jak on. Ne, 80% středních záložníků je lepší jak on. Takže to je jenom taká věc, kterou jsme tady řešili včera v tom podcastu jako dlouho. Já bych ještě len dodal, že vlastně tím, že ten pressing nie je úspěšný, že on odpresuje veľa. Čiže on na tom ihrisku reálně maká. Len to prostě nie vždycky je úspěšné. Jo. A tím, že ten pressing nie je úspěšný, zvlášť v strede poľa, my hráme na dvoch záložníkov, môže z toho to vzniknúť, že on tam zapresuje, ten hráč sa z toho dokáže vymaniť, sklepne to a vzniká obrovská medzera práve za ním. Čiže to je taký ďalší prúser, že keď sa presuje a proste človek prepadne,
tak je z toho vždycky skoro nebezpečný protiútok. To je tiež dosť nebezpečná vec. Což je jako klasika u nás, když se podíváš, tak nás všechny týmy přehrávají. Reálně já jsem přesvědčený, že naše střední záloha, nebo záloha Manchester United, je nejhorší záloha v Premier League. Já bych tam asi výkonu. Někoho hodil možná z Norwichu. No jakože, tak protože hráli jsme s Norwichem, přehrál nás. Hráli jsme s Newcastlem, přehrál nás. Hráli jsme s Watfordem, přehrál nás. A všechno to bylo v průběhu posledních dvou měsíců. Mhm. A tři nejhorší týmy z Premier League nás reálně přehráli. My jsme nějaký z těch zápasů vyhráli. Možná i všechny, teďka nevím. Ale že nějaký Newcastle jsme myslím remizovali, jak se nevím. Norwich jsme vyhráli 1-0 z té penalty, to tam dával Roncek a Watford už si nepamatuju, ale myslím, že jsme to taky vyhráli. Kámo, Watford jsme myslím prehráli, ne? To byl poslední zápas Solskjaer a Watford. To bylo myslím Carrick. Já myslím, že to byl Carrick. Solskjaer 4-1 alebo 4-2 alebo koľko to skončilo. No, dokonce. No, ale víš, že tohle jsou za mě tři nejhorší týmy v Premier League momentálníma výkonama. A všechny tři nás dokázali přehrát uprostřed hřiště. Všechny tři, že uprostřed hřiště nás přehráli. Tak reálně, jakože, který tým má horší tu zálohu. A to je právě důvod, proč já už momentálně, když Rangnick tam konečně pošle Van de Beeka, který ho tam posílá v 88. minutě a mně to přijde jak úplný výsměch tomu hráčovi, já jsem hodně impulzivní, jo, takže já bych ho už dávno poslal do prdele. Já bych ho dávno poslal do prdele a jakože být Van de Beekem, tak jako je to úplně celý, jako, no vůbec bych neměl důvod tam jako v tom klubu bejt. Já bych prostě ty vole se tam s nima pohádal, asi bych vydržel do konce prosince a na konci prosince bych se s nima pohádal a prostě bych si chtěl vytrucovat přestup někde, kde prostě aspoň dostanu šanci. Jo? Van de Beek je teda mnohem větší profík, jak já. Ale víš, že to vůbec, tohle už není věc, za kterou Rangnicka pochválím, že to je tak samozřejmá a jednoznačná věc, že... Já s tím nesouhlasím, ale... Počkej, já neříkám, že Van de Beek tam půjde a začne vyhrávat a budem dokonalý. Ono se úplně klidně může stát, že tam půjde Van de Beek a nebude to dobrý. To se klidně může stát, já neříkám, nesouhlasím s tím, ty šanci. No ještě, ale jenom co chci říct, že on prostě musel dostat šanci. Kámo, my hrajeme každý tři dny, všechny hráči se točí, úplně všichni, rotujou a tak dále. Jediný, kdo nerotuje, nebo jediní dva, který nerotujou, jsou Lingard a Van de Beek. U Lingarda s hodně velkým přimouřeným okem, že mám tyhle možná v obě dvě zavřený, tak to dokážu jako nějakým způsobem pochopit, ale dokážu to pochopit jenom kvůli tomu, že jsi mi to vysvětlil ty, ale stejně s tím nesouhlasím, ale dokážu s tím aspoň trošku to pochopit, protože mu končí smlouva. A chtějí ho ti možná přinutit, že nebude hrát do konce sezony, pokud nepodepíše novou smlouvu. Možná. Stejně si myslím, že to není ten příklad. Na druhé straně těž může být situace, že Lingard je náš nejlepší krídelník a on nebude hrávat a klidně by si tu smlouvu mohl vybojovat a hrát pro tom pravidelně. Čiže tam jako je otázka. Tam je těž otázka. Stejně nesouhlasím. No jasně. No. Já s tím samozřejmě nesouhlasím, ale aspoň může být, přimouřu. Jo, může být, že má to nějakou logiku. Van de Beek za mě nemá logiku, protože jako Fred hraje úplně jak úplný kripl. McTominay měl dobrý poslední zápasy, asi poslední tři měl fakt dobrý a Matic už prostě neběhá, ten jakože, no prostě neběhá. Prý McTominay, já bych osobně zvolil asi lepší slovo jako dobrý. Jako dobře, no McTominay je jediný, s kým nemám problém, takhle bych to asi řekl. Jakože jako poslední tři zápasy hraje fantasticky. Celou sezónu je to OK. Je to jeden z mála hráčů, který bych jako tolik nekritizoval. Má taky svoje mouchy, ale je to OK. Ale právě proto, že už jenom z té logiky, že Rangnick tlačí na pressing a dáš tam Matiče, který prostě neběhá, to je totální důchodce, tak jakoby proč tu šanci nemůže dostat Van de Beek? Mně jde jenom o to, aby dostal šanci. Já nepotřebuji, aby hrál každý zápas základ. Mně stačí, aby byl v rotaci s Fredem a byl aspoň před tím Matičem. To jako podle mě není žas tak moc. A za mě tohle je naprostá samozřejmost, že tu šanci už měl dávno dostat a nepřetěžovat tam Freda, který stejně každý zápas je hrozný. Já bych to pochopil, kdyby aspoň měl jeden zápas dobrý a druhý špatný, ale on je skoro ve všech tragéd. A nedat tu šanci, zároveň další věc, my máme obrovský problém, když máme míč na noze, ale že obrovský, my nejsme schopní
ze středu zálohy vymyslet něco. Dobře, cením přesunutí Bruna na desítku. Nečekaně, o tom mluvíme celou dobu, a nečekaně tam byl první zápas a byl nejlepší na hřišti. Ale prostě ten Van de Beek je, víš, a nastoupil tam Van de Beek a pošle ho na desítku místo Bruna. Van de Beek hrál desítku naposledy v roce 2016, ani Ajax už na konci nehrál desítku, to prostě není jeho post vůbec, nejkreativní jako Bruno. Takže tohle prostě pro mě je, i v momentě, kdy ho tam dá, tak řeknu OK, konečně už není retard. Já bych som povedal, že asi v našem světě bychom ho tam dali už 3 zápasy dozadu, alebo možno už v tom úplně prvom, ale zas na druhou stranu, keď tak už pracuje, alebo v úvodzovkách pracujeme v tomto futbalovom svete dlhšie, tak všimnime si, koľko niektoré zjavné veci trvajú iným manažérom. Teraz mi nejaký úplný príklad akože nenapadá, ale, určite sme o tom kecali už veľakrát, že proste prečo nie, a nakoniec sa to zmenilo fakt po 3 mesiacoch alebo 4. Spomeniem si dobu, kedy sme hrali ešte pod Solskjaerom na pravom krídle s Lingardom a Pereirom. To je nejaké obdobie 2018, začiatok roka, alebo začiatok sezóny, to bola fakt úplná tragédia. A on ho tam proste pol roka dával, Greenwood drtil Európsku ligu a proste nehral. A to trvalo pol roka. A napríklad u Rangnicka vidíme, že skúsili sme v prvých 4 zápasoch to jeho 4-2-2, ale už 2 zápasy hráme 4-2-3-1, lebo si všimol, že proste OK, tak prvý zápas, samozrejme, nový systém, nová taktika, nemusí to byť ideálne. Druhý, tretí, štvrtý, nebolo to top. Neviem, ešte možno prišiel piatý, nebol top, zmenil to na 4-2-3-1. A zmenil to. A za mňa 5 zápasov vo futbale, keď si presvedčený o nejakom štýle a v úvodzovkách ho vyučuješ celý svoj život, tak logicky, dáš tomu šancu nie v jednom zápase, ale vo viacerých zápasoch. Skúsil to, poviem, v 5 zápasoch, nevyšlo, hráme 4-2-3-1, Brunovi to sedí. Teraz možno fakt je tam stále ten Fletcher na tej lavičke, tí manažeri tam boli, asistenti okolo neho, možno fakt ten Donny bol trošku odstavený a Rangnick tak hrá trošku, že OK, tak nie, ale myslím si, že tá šanca môže prísť, a aj keď príde teraz v najbližšom zápase, neviem kedy ho hráme a s kým ho hráme, ale ak príde, tak podľa mňa to stále bude vo futbalovom svete ešte malý úspech. Chceš sa vsadiť, že Van de Beek nezačne ďalší zápas základu? Nemyslím si, že začne v základe, no to sa nechcem staviť. Nebo také, že neodehraje více jak 30 minút. Pozriem, kedy hráme a s kým hráme. Hráme behom týždňa proti Brentfordu. Je to liga nebo je to liga? Je to liga a je to v stredu vlastne, hráme proti Brentfordu. Jako kámo, hele, teďka si vem, že teďka sme hráli v týdnu, pak sme měli zápas za 3 dny, teď máme zase za 3 dny a pak máme zase za 3 dny. A já nevěřím tomu, že ani jeden z následujících 2 zápasů začne v základu, přestože během nějakých 12 nebo 14 dní jsme měli 4 zápasy. Nevěřím tomu. Bude tam hrát Fred. A nebo McTominay Matic, a nebo Fred Matic. Tak Matic hrál teraz, myslím si, že Matic hrát nebude. McTominay nehrál poslední zápas, nevím, jaký na to byl důvod. Či byl vykartovaný, alebo mal nějaké drobné zranění. Možná, no. Nevím popravdě, ale... Poviem si takto, ak McTominay nebude ready, tak je jasné, že Donny bude hrať. Tomu verím. Tak to sa klidne vsadím. Nie, McTominay má žlté karty, takže ďalší zápas je v základe. OK. Takže McTominay je v základe a Fred je asi taký v základe. Takže asi nebude hrať. Ale ja tomu tajne verím, ale nevsadil by som si na to. Ale no tajne tomu verím. Vsadil by si, že aspoň v jednom z těchto dvou, že buď Brentford nebo ten další zápas, protože máme to 4 zápasy během 14 dnů, tak budeš tam přetěžovat 2 hráče celou dobu. Ja budem taký optimistický, ja som zrekal s Rangnickom relatívne spokojný, už len s tými štandardmi, ktoré nastavil, poviem si, že v jednom z tých 2 zápasov nastúpi Van de Beek v základe. Tak, idem sa sadiť. To som, ty vole, teď, akože, to som veškej, dlho sme sa nevsádili. Kámo, strašne, aj sme nevyhodnotili stávky, zlatá lopta boli a tak. Yes, dáme tam, ja to všechno prečtu a vyhodnotíme to tam, ale tohle tam jenom zapíšu. Dobre. Protože já jsem o tom přesvědčený, že hele, když jo, budu překvapený, ale jakože, jako takhle, on je teďka tak moc v prdeli, že je to možný, že ho tam dá, protože reálně, no. Já tomu prostě, verím, no. No, jakože, hele, já si myslím, že ne, ale je tak moc jako v prdeli, že teďka, že my jsme fakt v píči, jakože tam se řeší úplně všechno a je možný,
že mu tu šanci jako teďka, že už je, teď už je úplně pod extrémním tlakem. My nejenom, že hrajeme píču, ale už ani nevyhráváme. A to nad průměrnýma týmama. Takže teďka pod brutálním tlakem a ten střed zálohy je úplně v prdeli, že jo. Ale já si stejně myslím, že Van de Beek tu šanci nedostane, že to už tam spíš nastoupí, já nevím, ty vole, někdo z akademie, nebo... Tomu nevím. Nebo víš, že já nevím, že to udělá tak, aby, že prostě hra nebude, že to tam nastoupí, vole, nevím, vole, kdo, ale nevím, tomu, že by hrál Van de Beek v základu, ale počkej. Jo, napíš to a já povím poslednou myšlienku, aby jsme se od toho vynáte odlepili, protože ta naša frustrácia a kríza v tom týme je obrovská, tak se tomu věnujeme dlhšie, pardon, ale... Poslednú vec, to by som tak chcel povedať, trošku na obranu nielen Rangnicka, ale aj Solskjaera, nemusí byť pre nich, respektíve nemusí to byť všetko iba o tom, že oni mu tú šancu nechcú dať, ale fakt môže byť problém aj Van de Beek. Určite môže, to je jednoznačne. To, že je v médiách ticho, to, že sa nejako negatívne nevyjadruje. Ale spíše to o tom, že o Martialovi byli zvěsti a říkalo sa, že na tréninku nemáká. A že je línej. O Van de Beekovi jsme tohle nikdy neslyšeli. Naopak jsme ještě viděli, jak on si přidával po zápasech, kdy nehrál. Víš, jakože, a naopak, může a všichni ho chválili za přístup. Ale my nevíme, kde je pravda. Já to mám právě. No nevíme, fakt, ale že proč možno... by kritizovali Martiala a ne Van de Beeka? Nevím, Martial je tam dlho ofenzívny hráč, já nevím. A Martial byl často terčom, lebo hrával, tak byl kritizovaný. A možno, nevím, možno to je proto. Ja len vravím, že vždycky môže byť problém aj tam a ten my nevidíme. Pretože ja som to aj povedal, keď Solskjaer končil, že uvidíme, čo s novým manažérom, pretože pod Solskjaerom nehráva. A čo keď nebude hrať ani pod ďalším manažérom? Že ani ten ďalší manažér nebude vidieť ten jeho talent? Yes. To už bude trošku cez. Takže uvidíme, ale nechcem sa dávať na jednu alebo druhú stranu, ale vravím... Ja si myslím, že keď teda maká a nie je tam niekde problém, že on tú šancu dostane pod Rangnickom. Yes. Mňa už Rangnick prekvapil iba tým, že opustilo toho svojho systému, ktorý dlhé roky preferoval a ktorý je jeho, dá sa povedať. Takže myslím si, že príde aj zmena, čo sa týka nejakých hráčskych šancí. No a stlačím Enter teda, jo, na to Messengeri. Enter? Jo, aby som ti poslal tú správu. S tou zostavou, yes. To je vlastně... Hele, sásky asi vyhodnotíme potom, já jsem to tady teďka napsal a asi necháme to na závěr, ať to neděláme tady v půl. Čiže the best, myslím, alebo od FIFA, to je teda veci. Najlepším hráčom bol teda Lewandowski, aby som ti neposlal povedal. Neposlal jsi mi to. Ještě nie, ale to len vravím. Najlepší hráč bol Lewandowski, iba zostavu ti chcem poslať. Najlepší hráč Lewandowski, najlepší strelec bol Ronaldo, získal nějakou cenu, že za tie jeho úspechy, ktoré má strelecké. Mendy bol... Počkej, Ronaldo? Akože najlepší nejaký strelec bol vyhodnotený, že za tie ceny nejakú special award. Ale za delší dobu asi, ne? Asi jo, určite áno. Že Leva mňa určite víc gólu. No jasné, že mal. To bol také skôr, by som povedal, že nejaký special award. On to dával aj na svoj Instagram. Okay. A Mendy bol najlepší gólman teda. A toto je najlepšia jedenáctka. Kokos, tak poďme. Ulízdol sa, ty vole. Ja to teda nevidel, teďka to vidím. Kokos, tak to miluju. Jak tam dali toho Mendyho jako nejlepšího golmana a ty jedenáctky narvali Donnarumu z toho Eura. To je skvělý, ty vole. A co dávíš na tu čtvoricu útočníku? Hele, asi to je jako v klidu, to je prostě jakože letošní ty, jakože to je tak nějak normální, tak jako hele, takhle, já hele, s tím jsem úplně v pohodě třeba. V útoku je prostě Lewandowski, Messi, Ronaldo, Haaland. To je tá mimochodom jedenáctka, ak sa teda nemýlim. Áno, to je tá jedenáctka, na ktorú sme robili reakciu. To je tam, kde mohol byť aj ten Dani Alves. Jo, škoda, tyvo, že tam není Dani, no ani Busquets tam chybí, tyvo. No jako, hele, takhle, prostě z těch útočníků jsem s tím naprostým v klidu, protože, hele, neřeším to, že by tyhle čtyři nemohli hrát spolu, protože oni to prostě v tomhle neřeší. Oni tam prostě narvali 3-3-4 a chtěli tam mít 4 útočníky, takže s tím jsem úplně v klidu, to mě jako problém nedělá, to jako, hele, neřeším to, že někdo by mohl hrát, nemohl hrát a tak, ale kámo, vyhlásit nejlepšího golmana roku Mendyho a potom ta stejná, jak se to jmenuje? Organizace. Ta stejná organizace
To prostě v jeden večer vyhlásit nejlepšího golmana Mendyho a potom to nejlepší sestavy ho nedat jako golmana a dát tam Donnarummu. Jakože to je, hele, to je tak moc vypovídající o tom, tak moc, že to přesně popisuje, jak tyhle individuální soutěže jako fungují. A ty jména, jinak já vám počítám tu jedenáctku, lebo vy vlastně vy nevidíte. Donnarumma v bráně, trojica obrancov, Alaba, Bonucci, Diaz, pozdravujeme Rudigra. Stred zálohy, Kevin De Bruyne, tiež pozdravujeme. Jorginho Kante, pozdravujeme tiež Kanteho a Tomika Millera. A v útoku Lewandowski, Messi, Roncek a Erling Haaland, štvorica. Ako za mňa úplne nezmysel, má tam 4 hráčov, ale... Asi jo, ale je to takový, že to neřeším, že... Kam hej, je to, ale je to úplne vtipné, keď sa na to pozrieš, na ten tým. 1-3-3-4. No jako samozřejmě, že je to úplný bullshit, to jako jo, no. Ale hele, tohle si ještě řeknu, hele, jsou retardi, ale prostě OK, víš co, jsou to prostě jenom novináři. No to myslím, že hráči losovali v té anketě FIFA Pro. Jo, no, tak jako hráči jsou ještě horší, jak novináři, se podívat, co dělá Lukaku. Ale. A těž pozdravujeme Alabu. Jo, Alaba velmi zkušený, kámo, i Bonucci, jako ten taky jako... Tak Bonucci to už ani neriešim, kámo, to už... Líder obrany Bonucci. To už som si zvykal, že tam je Bonucci, ale Alaba, ja mám taký pocit, že niekedy stačí iba prestúpiť do Realu alebo do Barsi, asi automaticky najlepší na svete. Pozdravujeme Daniho Alvesa. Inak verím tomu, že keby Ramos neodišiel do PSG, tak ešte je to aj Ramos. Ne, 100% tam je. 100% určite, kámo. 100% ako Ramos, skúšenia. A jo, teď už je v Paříži, jak už není v kurzu. No už není v kurze, no. Takže toto je ta světová jedenáctka, no podle FIFA, FIFA Pro. Yes, takže... yes. Jako mají tam spoustu elitních hráčů. No. Jako Kevin vůbec neměl dobrou, nebo jakože ještě je to taky, že u toho přimouříš oko, ale já bych to určitě nedal Kevina třeba. Taky ne. A jako Kante, ten to má zase za ten jeden zápas proti Reálu. Jinak byl prostě skoro celý rok zraněný, že jo? Byl za 6x zraněný ten borec. Kámo, já se schválně jdu podívat, kolikrát byl Kante zraněný. To bych tam mohl najít. Borec, vole, odehrál 2 zápasy za rok. Já se jen pozřekl, Kante odohral zápasov na klubovej úrovni v tomto roku. Jako letos už má 2. Hele, jako ty to můžeš dát i za ten rok nějak, viď? Tam se to dá prepnout, jo. Na klubovej úrovni vyberieme teda stredných záložníkov, defenzívnych záložníkov, tam by mohol byť Kante, nie? Defenzívny záložník. Ty vole, len či ho nájdem. Ty vole, v čom Kante vyniká? Góly, asistencie to asi nebudú. Dej tam, jestli tam nemá nějakou kategorii sympaťák, že se směje. Jsi kreten. Kámo, Kante je takový fotbalový Solskjær. Akorát ho mají všetci rádi, no. Tak Solskjæra taky, kromě fanoušku United. Jo, tak to jo, no. Máš pravdu. Solskjær je velký oblíbenec. Musím dát filtre na Francouzov. Kolko má ten Kante těch zápasů? 40, zkušeně, dost má veda. To je dost. A minut? Já koukám, že třeba v Premier League měl minulou sezónu sice 30 zápasů, ale jenom 2000 minut. Čo nie je vůbec veda, no. No to je právě dost málo, že? Kámo, za celý rok teda, mimo francouzské repre má 2300 minut. 2300 minut, jo. Tak já se s vámi spočítám, kolik je to na zápasy. Len tak na porovnanie Aurelien Tchouaméni, áno, vieme, z Monaka, defenzívny záložník, má 54 zápasov a 4300 minút, dvakrát viac ako Kante. Hele, Kante mu to vychází na 25,5 zápasu. Za celú sezónu na klubovej úrovni. Jo, na klubovej úrovni 25 zápasů, ve ktorých by odehral celých 90 minút. 25 zápasů. Tak i Pedri má 60, kde je? Běháš 300 metrovku. Ne asi, ty vole, ten bojovný kluk, mladý z Barcelony, který předtím, než hrál fotbal, tak běhal 400. Nová informace. FCB Live, nebo jak to tam byla ta stránka. No. A ten je kde? Ne, kámo, Kante je taková ta klasika. Že prostě Kante je Ramos, kámo. Yes, Kante, přesně, Kante je takovej novej Ramos, že on je to prostě pozitivní kluk, který ho tam dáš. Že kámo, si vím, že Fabricio Romano by mu dal zlatý míč, že ten borec odehrál 20 zápasů za ten rok, ty vole.
A Fabricio, yes, Kante. Ten kluk, co by měl dostat zlatý míč, bojovný a tak, směje se, pozitivní. A mal dobrý zápas proti Realu Madrid, kámo. Ne, asi. To je tak, že buď hraješ v Realu, nebo Barce, nebo proti ní musíš odehrát dobrý zápas. Jo, asi to na stačí. Zostave. Jo? Yes. Když dáš dobrý zápas proti Realu nebo Barce, tak seš automaticky v týmu roku. Se bojím, že by teraz Messi proti Realu neodohral dobrý zápas a nevyhrál za tu loptu za další rok, no. Ne, asi. Hej, dal dva goly proti Realu, takže zlatý míč je jasný. Nebo dá Ramos gól a bude tam zase on. To ani a bude to jediný zápas, který bude hrát za ten rok. Teda vlastně on teďka jeden hrál, akorát se nechal vyloučit, no. Nevyšlo, no. Klasik, ty vole. No, takže tak, takže jako hodně, hodně zkušeně. A počkej, pojďme se podívat. No pojď, to je jaká blbost zase. Kolik tam je zástupců zkušený pětky? Á, to je dobrá téma. A jako, mě je tam veda. Je tam Bonucci. Je tam Bonucci. Jenom Bonucci Ronaldo. Bonucci, jo? Tři kokos. To robí handlu. No. A přitom Barcelona tam měla tolik hráčů v nominaci. No, právě. Tak Busquets se tam mohlo objevit. Tak levy. Vlastně Everton tam nemá moc šancí. To ne, no. A Atletico, no. Atletico taky ne, no. No, tak dva členy zkušený pětky. Ronaldo Bonucci. Jo, jako to se cení, jako 2 z 11 z něj, až to zle. Krát 5 máš 10. Co? Tak když to je zkušená pětka, tak víš. Jsi škoko, ty vole. Krát 5 je 10. A já byl to po co dělal zde, ty vole. Kluku s tebou občas i sranda, víš to? Ale iba občas. No, zase ne tak často, ale někdy to jde. Jako cením, že máme hodinu a jdem na druhou tému. Velká paráda. Když jsme se dohadovali, že to dneska musíme opakovat. Jo, yes, dajme to v 10, yes. Ale kámo, len hoďku a půl, chceme se vyspat. No, já potřebuji kámo fakt, ale normálně spát, no, takže musíme takzvaně šlápnout do perálu, ale vzhledem koukám na ty témata, to je půlka téma ze zkušený pětky, vole, takže to moc nejrychle neskončí. Vole, no. Spůjde spát ve dvě, vole, no. A tak nějaké témy můžeme, ale myslím si, že ten Haaland, to by sa patrilo, možná i ten Xhaka. Tu Barcelonu můžeme vyloučit, to jsme aj tak zhodli, jo, sa, že to je blbost. Jo. No pojďme asi něco přehodíme, jakože přirozeně. Tak pojďme tu Xhaku. Tu Xhaku. Ta Xhaka musí odejít. V původním odloženém semifinále Carabao Cupu na půdě Liverpoolu byl záložník vyloučen už ve 24. minutě. Gunners nakonec bez ní ubránili bezgólovou remízu a mají velkou šanci do domácí odvety. Carragher. Je to dobrý hráč, viděli jsme to v dresu Švýcarska a občas i v dresu Arsenalu, ale dostává se do fáze, kdy je přítěží. Mluvíme o člověku, který za Arsenal odehrál možná 250 zápasů. Je to hráč, který ho musí poslat pryč. Oh, v nějaký úplný zkratce Xhaku kupoval jako blázna, který červený karty vždycky dostával, nevím, co o toho očekávali, jako on ty červený karty vždycky dostávat bude, je to prostě blázen, ale fotbalista je to dobrý a momentálně Arsenal nemá typologický hráče, jako je Xhaka, prodávat ho je úplný nesmysl, ale dovedu si představit, že by přišla typologicky náhrada za něj, která by byla v základu a Xhaka by střídal, určitě se dá tam kvalitativně posunout, ale prodávat ho nebo vyhazovat ho je za mě nesmysl, když tam tu náhradu prostě nemají. V letě vlastně se aj písalo, nie, že má odjít do toho AS Rím. Nedohodli se na penězích jenom, to bylo jediný. Jo, nedohodli se na penězích, přesně tak. A další věc, máme tu aj ďalšiu tému, to môžeme tak rovno spojiť, že súvisí s Arsenalom, že sa rieši príchod Artura do Arsenalu. Otázka, či práve Artur je tým hráčom, ktorý má nahradiť Xhaku. Xhaka defenzívny záložník, chodí do hĺbky, hrá pri rozhorávke často až ľavého stopéra. Ostatní hráči to moc nedokážu, Sambi nie je typologicky rovnaký, Partey nie je vôbec rovnaký, Elneny nemá na to kvalitu a vôbec nie už nejaký passing range a podobné veci, to absolútne nie. Elneny je tam proste iba bojovník a keby robíme skúšenú hráčskú pietku, tak Elneny je proste určite tam. A proste však aj typologicky iný hráč, no. Takže neviem, ako ja sa priznám, že ja som zástanca toho názoru, že Xhaka je pre mňa takým symbolom neúspešnej éry Arsenalu a že tiež by som bol možno za jeho odchod, ale nejaká náhrada proste prísť musí.
Mne by sa páčil možno Ruben Neves, ktorý sa kedysi riešil, alebo niekto iný, ale proste potrebuješ tam hráča, ktorý vie rozohrať, ktorý je disciplinovaný smerom dozadu. Môže byť trošku kretén ako Šaka, nevrajím, že nie, ale musí byť disciplinovaný smerom dozadu. To znamená, nemôže tam si ulietavať smerom dopredu a nevracať sa. Áno, čiže nejaká defenzívna stabilita určite, určite teda tam musí byť a Šaka za tú disciplínu smerom dozadu určite má. To, že už nemá rýchlosť a obratnosť, je vec samozrejme druhá. Takže toľko ten Šaka, vravím, ja by som sa ho tiež zbavil, ale až v lete a samozrejme priviedol schopnú náhradu. No a čo sa toho týka toho Artura, tak my sme tu včera, by som sa povedal, že dosť tomu venovali. A ono to, ja to poviem takto, tiež to nejakú snaď zabalím, zaškatulkujem, že rieši sa vlastne to, že Artur by mohol ísť hosťovať do Arsenalu, hosťovanie s nejakou nepovinnou opciou. Fabrizio Romano píše, že tento týždeň by mal byť nejako kľúčový v tomto, hej, že to najbližšie obdobie mal byť kľúčové. Allegri ho nechce pustiť, pretože nemá náhradu a už mu odchádza Aaron Ramsey. Nie, že by to bola nejaká strata, ale tiež Juventus nemôže ísť do sezóny, do tej ďalšej sezóny s nejakými tromi záložníkmi. Predsa hrajú Ligu majstrov, bojujú o top 4 a musia prirodzene nejako rotovať. Takže nemôžu sa zbaviť aj Artura, logicky. Ale je to stále možnosť. No a čo sa týka toho Artura, tak Luky, ty si mal názor, ktorý si mi včera interpretovali, ho mám stále v hlave, že podľa teba je to akože win-win situácia, že tebe sa to nejako pozdáva, takže aby si mal aj teraz tých slovo nejaké, čo ty a hosťovanie Artura v Arsenale, a ja potom pridám ten svoj nejaký tam názor. Yes, yes. O, za mňa som práve říkal, že je to win-win situácia pro všechny. Juventus se zbaví jeho platu a nechce ho. Artur, nevím, jestli je úplně pro Artura, ale jakoby, nevím, jestli by tam úplně pravidelně hrál, ale dejme tomu Artur, vinný je to pro Artura z toho pohledu, že odejde z Juventusu, kde bejt evidentně nechce. A vin je to i pro Arsenal, protože dostanou záložníka, který má talent. Otázka, jaký je to s jeho pracovní morálkou, ta pravděpodobně úplně nejlepší nebude podle toho, co jsme slyšeli jak v Barceloně, tak v Juventusu, ale je to hostování s opcí. Přesto bych určitě kritizoval. Za mě hostování s nepovinnou opcí, nemáš co ztratit. Buď se chytne za ten půl rok, a nebo se nechytne. Nic moc mezi tam není, když se chytne, tak ho podepíšou, když se nechytne, tak ho vrátí zpátky. Navíc teďka dokonce, myslím, nebo do nějaký půlky února, bude pryč Partey i Elneny, takže teďka by se jim brutálně hodil. Potřebuje tam zkrátka nutně nějakého záložníka. A potom, až se vrátí Partey, tak by byla otázka, jak moc by si udržel to místo a jestli by dokázal zabojovat o základní sestavu, potenciálně jestli by zvládl třeba defenzivní úkoly Šaky. Hodně otazníků, málo odpovědí, ale za mě tím, že ho zkusí na hostování, tak prakticky nemají co ztratit a já bych byl ze strany Arsenal určitě pro. Nemyslím si, že by to byl úspěšný přestup, nemyslím si, že je to přestup, který by byl úplně v topu, ale jak je to hostování s opcí, tak jsem fakt toho názoru, že tam prostě reálně nemáš co ztratit. No, já jsem tam vlastně, alebo dodám ten názor, o kterém jsem včera rozprával, že právec, já si nemyslím, že Artur se presadí v Anglicku. To by ma akože hodne prekvapilo. To ja s tým souhlasím, ja s takým myslím, že ne. Proste mne príde strašne lenivý a už keď si lenivý a sa nepresadíš v Španielsku a v Taliansku, čo si robiť v Anglicku. Nehovoriac o to, že myslím si, že on je celkom dobrý na lopte. O tom nie je pochyb, možno niekedy ju má až príliš dlho, ale akože je dobrý na lopte, povieme, že nie je to proste, neviem, teraz nejaký Fred, jo, aby som takto povedal. Ale otázka, no. Presuje sa až tak v Taliansku, presuješ až tak v Španielsku. Teraz v Anglicku už prakticky z 20 mustiev presuje možno 18, 17, 16 pomerne intenzívne. A videli sme, že ešte také týmy ako Newcastle sa dokážu na teba nahypovať a totálne ťa prejeť tempom nasadením, vid zápas United. A teraz otázka, že zvládol by Artur byť pomerne dobrý na lopte aj pod takým tlakom, aký mu bude čeliť v Premier League? To by mohla byť prvá zaujímavá vec. A druhá zaujímavá vec, vravím, hovorí sa, že nemá dobrú disciplínu, že je lenivý, nemaká, aj na tom ihrisku nepôsobí vôbec živo, nepresadil sa v Taliansku, nepresadil sa v Španielsku, jazyk, kultúra, počasie. A posledná vec, hovoríme o hosťovaní teda s opciou.
OK, nie je tým problém, nemám s tým problém, ale nezabúdajme, že Arsenal nehrá žiadnu európsku súťaž a prakticky, ak by tam aj šiel behom tohto týždňa, tak dostal by možno dva zápasy v základe, možno prvý ešte z lavičky, tak tradične ako nový hráč, a potom sa vrácia Partey. A to je bolo všetko. Arsenal má proste jeden zápas za víkend, hej. Možno sem tam v strede týždňa sa niečo objaví, ale nehrajú Európu, nehrajú ani tú konferenčnú ligu, nehrajú prakticky nič a budú bojovať o top. Majú tam ešte ten FA Cup. No tak FA Cup, ale FA Cup sa v úvode hraje aj cez víkend štandardne. A proste Arsenal, keď bude bojovať o top 4 a bude to proste fungovať s dvojicou, vymyslím si, Saka Partey, tak pochybujem, že Arteta bude mať priestor a bude mať vlastne dôvod na to, aby skúšal Artura. On tam možno pôjde na 20 minút, na 15, možno ani nepôjde, ale Arsenal po dlhých rokoch bojuje o Ligu majstrov a keď to bude fungovať Saka Partey, tak dovidenia. Žiadny Artur šancu nedostane. Ja s tým určite souhlasím, ale nekoukám na to teďka z pohledu Artura vôbec, ale jenom z pohledu Arsenalu a beru to tak, že samozrejme môže sa stáť tá varianta, že sa im bude dařiť s touhle dvojicí a budú hrať skvěle, ale taky sa môže stát, že sa zraní Partey nebo Saka nebo oba. A je dobrý tam mít nějakýho hráče do rotace. Já ani nepočítám s tím, že by mělo být nějak klíčový a tak dále, ale myslím si, že do rotace za prakticky jenom za to, že mu platíš plat. A když náhodou tě tak moc přesvědčí, že bude výborný, tak ho potom. No, těch šancí bude strašně málo, to musíme povědět. Bude, ale představ si tu situaci, že Artura nevemou. A zraní se ti Saka i Partey. Víš, s kým tam budeš pak hrát? I nebo jenom jeden z nich by stačil, aby se zranil. Tak ti tam zůstane ten jeden mladík a Sambi. Potom Elneny. No, Sambi s Elneny, víš, a to jako radši bych tam měl teda Sambi s Arturem, nebo obecně Artura. Víš, takže beru to jako hráči do širšího kádru na rozšíření, na nějakou prevenci toho, že může přijít zranění. Ako jo, len na druhé straně fakt odišel iba ten Maitland Niles, mm-hmm. Který už je tak prakticky vůbec nehrával. Jo. Hej, je to tak? Takže v tom ideálnom svete, alebo ako to povedať, tak že koho minúty vlastne ten Artur vlastne zoberie? No jasne, ale to bolo kvôli tomu, pretože tam nebyli zranení, ale víš, že hráči sa zraňujú. To znamená, oni sa nemusí zraniť do konca sezóny. Zvlášť Saka je zase Magora dostáva redky, tak vem si, že dobře, tak zraní se ti jenom Partey a Saka dostane zase nejakú bláznivou redku a bude 3 zápasy mimo. Za mňa je to dobrá prevence. A vzhledem k tomu, že, hele, takhle, kdyby nebojovali o Ligu mistrů, tak řeknu, že je to zbytečný. Že na co tam mít dalšího hráče, který pravděpodobně moc hrát nebude. Ale právě když bojuješ o tu Ligu mistrů, tak by byla škoda pro Arsenal přijít o Ligu mistrů kvůli tomu, že by neměli dostatečně široký kádr. Takže připravit se na to za mě dává veškerý smysl. OK. Takže tak, s tím souhlasím, že asi nemajú čo vlastne stratiť. Ja len dodám, že absolútne Arturovi neverím. OK? To sa zhodnem, no. Ale možno sa mýlim. Ideme teda na Haalanda. Tieto témy sme si spojili, takže Haaland potvrdil, že BVB na neho tlačí. Posledných 6 mesiacov som sa rozhodol nehovoriť o budúcnosti z rešpektu k Dortmundu, ale teraz na mňa klub začal tlačiť, aby som sa rozhodol. Chcem len hrať futbal, tlače však na mňa, aby som sa o svojej budúcnosti rozhodol už teraz. Takže to znamená, že sa musím čoskoro rozhodnúť. Z úcty ku klubu a fanúšikom som sa rozhodol nepovedať nič. Z klubu prichádza ale veľký tlak, takže je čas začať. Povedal Erling Haaland po zápase, myslím, že to bolo s Freiburgom, kedy dal 2 góly, vyhralo sa 5-1. A je jasné, že asi každému je jasné, že Haaland chce odísť. Akurát sme sa tak asi zhodli s tým Lukim, že chce to mať asi Dortmund tak čierne na bielom, že oficiálne odchádza. Asi s tým nerátajú, že by si ho mali nechať. To by boli hodne naivní, keby si to fakt mysleli, že Haaland ostane. Pravdepodobne asi ako je to varianta, za ktorou hrajú, pretože inak by to oni nechtieli slyšet. Za mňa to je zbytečný na nej ako tlačiť, pretože je stejne jasný, že odejde, má výkupku. Tu výkupku bude chtít zaplatit podle mě třeba 10 klubů a bude jenom na Haalandovi, kam se rozhodne jít. Ale šance, že by zůstal v Dortmundu je podle mě, ne že se blíží nule, ale je nula. Já vím, že je naivný. Doslova naivný. Totálně, no. Jako to vedení vlastně, že si myslel, že Haaland dostane, ale asi chcou nějakou garanci, chcou nějaké jistoty. A
Vieme, že Dortmund nakupuje skvelých mladíkov a zrejme sa chcú oni nejako pripraviť, vyskautovať si, nájsť si toho najlepšieho hráča, ktorého potom opäť o 3 roky speňažia. Tam je prakticky istý Adeyemi, pokud to odejde Haaland, čo? No práve, tak možno, aby im práve on neušiel, tak možno, aby začali už rokovať skôr. Možno, akože, viem, že je to šanca minimálna, ale čo keď Haaland povie, že ostáva v Dortmunde a oni budú riešiť Adeyemiho a potom povedať, že na čo my ho tu budeme ťahať, keď máme Haalanda. Chápe, že akože, aj oni to chcú mať asi tak oficiálne. Chápu, ale tak ono, hlavne toho Adeyemiho už řeší. To je, ako Fabrizio několikrát potvrdil, že Adeyemiho chce víc klubu. Ale že nejbliž, ale prečo je nejbliž, lebo sa nejako ráta s tým, že Haaland odíde, ale keby Haaland neodišiel, tak Adeyemi si povie, tak ty vole, idem radšej do Lipska. Hej. Určite. Napríklad, neviem, či určite. Ako chápeš ma. Proste. Jo, určite souhlasím, stopro. Takže... Ale ešte jenom jedna vec, mne tam přijde zajímavá, že je to podobný ako Martial Rangnick, tak tady je Haaland versus vedení Dortmundu, tak mi zajímavá. Ta, víš, že ta schůzka by byla zajímavá, víš, že tam úplně přijde to vedení Dortmundu a tam Haaland a někdo prostě z nich lže. Jo, to je vtipné. Že každý říká opak, víš, a oni tam přijdou a řeknou si, a ten Haaland, víš, dejme tomu, že to vedení třeba lhalo, a ten Haaland tam jenom přijde a on jenom... Proč jsi klamali? Kurva, tak prostě kurva lhali, vole, je to všem jasný, že to tak bylo, ne? Nebo ne, že všem jasný, ale vy víte, já to vím. A proč kurva jste lhali? To vůbec nedává smysl, že jo? Teď jsem já tady za blbce. A zajímalo by mě, co mu na to odpoví, protože když jedna věc je, když někomu klameš a on o tom neví. Jo. Nebo si aspoň myslí, že o tom neví. Ale když prostě víš, že on to ví, jo. Tak se velmi těžko klame. Jo, to tak... jako... To je složitý, jako... Já si to nedovedu představit, že to musí být hrozně jako vtipná situace. Jo, to je úplně kámo, to je úplně... To je úplne akože super, to je keby teraz my sme niečo riešili, akože pred streamom, jo. A potom by som začal tvrdiť niečo úplne iné. No jasne, proto... no kámo, to si predstav, že hej, víš, že řešíme pred streamem a děláme si, vole, prdel z toho, ze zkušený pětky, víš? Jo. A opäť by sme si z toho dělali prdel a ty na tom streamu, že no to se mi nelíbí, že to není dostatečný respekt těm klubům. Jo. A víš, a já bych upřitom věděl, že pred streamem si z toho dělal prdel a jenom... Prasne tak. Tak jako, vole, AB, vole, jakože, no, prostě, vole, pak to byla velmi zajímavá konverzace. No právě, já nerozumím, jakože, či oni nerozumějí jeden druhému, či nevědí komunikovat, alebo, já nevím, alebo, nevím, možno, že ten Zork stál s pištonom pri hlave k tomu Haalandovi a pre Zorka to bolo v pohode, že to nie je tlak, Haaland si myslí, že to tlak bol, já nerozumím. No neviem, no, ako je to minimálne hodne zvláštní. No. Je to hodne zvláštne, ale to by som si ešte povedal, že OK, že Haalandovi môže prísť, že na neho tlačia a Zorkovi nie, jo? Ako, že teoreticky ešte tak, jo? Jo. Aj keď na druhej strane tiež, keď Zork mu dá deadline, že rozumie sa do 31.1., tak áno, je to tlak, hej, zjavný, ale ešte si poviem, že môže tam byť nejaký iný pohľad na vec. Ale vrátim sa k tomu Martialovi. Jeden tvrdí, že chcel ísť na zápas a druhý tvrdí, že nechcel ísť, ty kurva. No počkej, tam akože tam to môže byť a ja som četl jeden dobrý komentář, že Martial řekl... To bude hodne vtipné podľa mňa, no ale poď. No, Martial řekl, že by nikdy neodmítl hrát. Ale mu bylo jasný, že by stejne nastoupil, takže on možná odmítl se jedna lavičce. Aha. Takže, kde je pravda? Neodmítl hrát, to by neodmítl, kdyby byl základní sestavě, tak neodmítne, ale nechtěl jet asi jako náhradník. Já si samozřejmě dělám prdel, že jo, ale jako to byla vtipná, to jsem našel nějaký komentář na Eurofotbalu, to mě pobavilo, no. Ale on zájem, že jakože ještě mať jiný pohled na to, čo je tlačit na někoho, tam může být, ano, že jeden si myslí, že ano, druhý, že nie, ale... A ten Zork jenom, rozhodni se zejtra, Haaland, jsem pod tlakem, mamon, nebuď skurvená děvka. Nejsi pod tlakem, nejsi pod tlakem. Nejsi pod žádným tlakem, ty vole, normálně se rozhodni, jo, jsi prostě. Chlap, rozhodni se. Nechci být pod tlakem, mamon, nejsi pod žádným tlakem. No. A ten Martial, chcem hrát, alebo nechcem hrát, no nevím, mohl by som. Víš, že úplně ten Rangnick tam napíše tu nominaci na ten zápas a Martial, já nejedu. A Rangnick, jak nejedeš? Prostě nejedu, nechci. Jdem doma. Jdu hrát tu, jak se to jmenuje? Ultimate, víkendovku.
Ale kámo, to je vtipný, keď si predstavím toho Marsiala, že ako, s jakým ksichtom Flegma by to rozprával. Jo, a to je Ragnik, víš, úplne hotový on. Kurva, tak kam som z toho psal, von? Nechci. A nechci. A nechci, a von, a proč? Oh, to sem mi nejdu. Show mi nepodal ovladač, a ja pro ní nepřijdu příště. Som sa uzazil. Zase ho chtěli dát kámo na pokoji se showem a zase by se hádali, kdo se zvedne pro ovladač, vole. A on, no tak to nejdu, zůstávám doma, vole. Tam mi ho podává manželka. Sa pohneval s Lukášom. No, možno preto nechceli ísť kámo, že by nemal pri komu sedieť v autobuse. No, vidíš? Aha. No, chtiel sedieť vedle Freda, ten podáva všechno. A kámo, tu vždycky spadne z ruky. Vždycky mu to spadne z ruky. Ja si myslím, že toho Freda, ty ma. Ja, kámo, situácia, načúvam situácia. Kámo, ale Fred by bol... Situácia, jo. Ale uchovej myšlenku, co si chtěl říct, ale situácia. Hele, úplne sú na pokoji, víš, jedou venkovní zápas. A máš tam úplne, že ten show s Marsiálem, ne? Na pokoji společný, úplne si tam hádaj, ne? Že... Kurva vole, ej, běž pro ten ovladač. A on, já nejdu, běž ty. A víš, a také se tam hádej půl hodiny, ani jeden tam nechce jít a prostě nepřepnou to. A pak napadne Marsiala. Hej, zavoláme Fredovi, ten to přinese. Tak úplně volej tomu Fredovi, ne? Víš co, a ten Fred úplně přiběhne úplně přes tou chodbu, uklouzne, víš co, nabourá do dveří, ty vole, chudák. A úplně víš, že vběhne do toho pokoje, víš, a běží pro ten ovladač. No a už jim ho jako natahuje ruku, podává jim to, no zakopne o postel, úplně se rozmrdá a ovladač spadne na zem a rozbije se, vole. To by byl taky ideální popis. A teďka jenom ten Marsiál s tím ksichtem, on, ty vole, víš, ten jeho ksicht, klidu nevadí. Klidu nevadí. No. Ja som chcel povedať, že Freddy bol výborná obsluha v autobuse, on by tam lietal, každého obsluhoval, akože skúšený čašník proste, Benitez a Fred. Benitez a Fred, má dvojka čišníku. Kámo, akorát, že víš, co bych nechtěl, aby mi Fred nesl třeba kafe, že představa, vole, že zakopne, vole, vysype ho na mě, ty vole. Jedno, no, 3 zo 4 by vysypal, no. Ne, asi, kafe by bylo na ty lidi. Kokos, toto neví, někdy slyšel Fred, tak se asi posere, ty vole. No. Tak už škoda, to neděláme v angličtině, musíme začít ty podcasty dělat v angličtině, kámo, podle mě. To bylo mnohem větší, ty vole, to by mělo jít. Kámo, představ si, že vole, na Sky řeší to, že Fred vole vysype nebo vyleje čaj na někoho v autobuse a na Sky jenom, kurva, ten internet už je fakt v prdeli. Kámo, si představ, že jak je teraz definovaný pojem, že velká šestka, tak by byla i zkušená pětka prostě. Jo. A ten Carragher tam. No, dneska máme souboj zkušený pětky United proti Evertonu. A ty hádky, že koho vyhodí z té zkušené pětky a koho někámo, víš? Oh, patrí ešte United do skúšené pietky, vieš, a ten Gary Neville, nie, už tam nepatria, pretože už boli druhý, vieš, a proste Carragher nie, patria tam, lebo 8 rokov nič nevyhrali, vieš, a proste vždycky tie hádky, akože či Arsenal patrí do veľkej šestky, alebo nepatrí, no, tak už by boli aj hádky, že kto patrí do skúšené pietky, no. Je to tak. Ty vole. Kokos, sranda. My sme im to natrali, ty vole. Kokos, ale dávame dobrý príbehy dneska. Jo, celko nám to ide. Jo, cením, že jedem hodinu a púl už. Hodinu 20. No. Alphonse Davies má zápal srdcového svalu. Reprezentant Kanady bude podle, jo, to tvoje, sorry. Podľa Kauča mimo hru minimálne niekoľko najbližších týždňov, čo mu aj tak nezabráni byť v najlepšej nominácii na najlepšieho ľavého beka. Davies absolvoval testy predtým, ako sa mal vrátiť do tréningového procesu. Nagelsmann v súvislosti s Daviesom hovoril o miernom zápale, nemalo by ísť o nič dramatické. Napriek tomu potrebuje čas na liečbu. A to istú dobu potrvá, poznamenal tréner Bayernu. Takzvaná myokarditída, ktorú u Davisa diagnostikovali, je podľa odborníkov v druhej väčšine dočasný stav a nie trvalý. Čiže len zranenie Davisa, uvidíme na ako dlho, ale asi do Ligy majstrov by bolo fajn, keby sa teda vrátil. No. Je to tak, no. Bobek Davis. To sme ešte ráni neriešili. Myslím, že jo, že sme to prečítali. Nie, ty si to neprečítal, ty si to preskočil. Fakt? Mhm. Aha. A tak ty to bola tvoje téma, tak jak bych to nemohol prečíst? Normálne sme riešili Barcelonu a potom si išiel zase ty. Peťku si preskočil, šiel si na šestku. Fakt? Mhm.
A tak neriešime to ani teraz, poď na Klopa. OK. No ať se prostě brzo uzdraví. No jasně, tak to Klopp je, vyhlíží návrat Eliota. 18-letý Harvey, jehož nadějný rozvoj byl loni v září zbržděn vážným zraněním kotníku, ale pomalu se blíží návrat na trávníky. Donedávna reprezentant Anglie do 17 let, prý dle Jürgena Kloppa na hřišti vypadá slibně a není příliš daleko od zapojení do týmového tréninku. Asi to stejný brzký uzdravení, až ho uvidíme, tak tam bude. Jo, len by som chcel dodať, že vlastne je škoda, že Elliot nie je fit už teraz, aby vlastne mohol dopomôcť Liverpoolu pri tých absenciách Maného a Salaha. Yes. Pretože tam by asi bodol, hoci on hrával v úvode dosť často v strede zálohy, ale mohol by ísť na to svoje práve krídlo a drky to tam. No, takto sa bude musieť spoliehať Liverpool na trojicu Jota, Firmino a tá ten jeden člen tej trojice bude asi niekto Origi, Chamberlain a Minamino, takže je to určite downgrade a Harvey Elliott by sa im určite hodil. A tak videli sme, že v prvom zápase vlastne Liverpool zvíťazil 3-0, gól dával Minamino určite dával, Fabinho dával a Fabinho dával určite tiež. Jo, takže zatiaľ to sa to nejako neprejavuje ten Salah a Mané, uvidíme či sa to prejaví v ďalších zápasoch, ktoré ešte budú nejaké určite 2-3 budú bez toho Maného a Salaha, a teda neviem ako sa im darí na tom africkom pohári, popravde to absolútne nesledujem, ale že vôbec taky, ja ani výsledky, takže ja tiež nemám absolútne žiadnu šajnu, že ako sa tam darí Senegalu a Egyptu. Ale koukali sme na ty skupiny a že ty skupiny sú fakt, že tam snad vzali všechny z Afriky, že tam ani nemuseli dělat kvalifikaci. Ještě jako trochu přeženem, takže by jako postoupit minimálně ze skupiny měli. Otázka, jak pak vyřazovací části. Senegal je po dvou zápasoch prvý a pozerám, že Egypt je aktuálně druhý, prehrali s Nigériou a dneska hrajú vlastně v stredu hrajú so Sudánom. A ak prehrajú, tak teoreticky ich môže preskočiť Guinea-Bissau. Stačí asi, čo som povedal, takže inak zatiaľ veľmi sympatický výkon predvádzajú Komory. Dva zápasy, dve prehry a skore 0-3. Neviem prečo, ale veľmi vtipné príde, že Komory. Neviem, taký divný názov pre štát. Vôbec nebol vtipný. Teda. Ja viem, ale také príde mi to akože také vtipné Komory. Aha, okay. Vy to nemáte akože slovo, že komora? V češtině. Máme komora, no. Nevím, nepríde ti to vtipné? Nebo ani nevím, jestli to je v češtině, ale znám to, možná, že to je ze slovenštiny. No. Je to možné. Nepríde ti to vtipné, komory? Ne. Nevím, taky strašně divný názor pro štát. OK, pojďme ďalej. Pojď, devítku. Artura jsme už riešili, Beniteza jsme už riešili. Z USA zamieril do Talianska, ale pozri na něho. Luis Carlos Almeida da Cunha. To fakt se tak volá? Yes, já si pamatuju, kámo, jeho jméno. Ještě raz to povedz. Luis Carlos Almeida da Cunha. Alias? Nani. Podpísal kontrakt s talianským týmom Benátky FC jako volný hráč. Mimochodom včera prvá asistencia. Naposledy působil v zámořskej Major League Soccer v Orlande, s ktorým v novembri ukončil spoluprácu. 35-ročný krídelník zostane v týme zo Serie A do konca sezóny 2022-2023. Nani v minulosti pôsobil Sportingu Lisabon, United, s ktorým vyhral Ligu majstrov v roku 2008 a 4-krát Premier League, Valencii či Fenerbahce či Istanbul. V národnom drese odohral 112 zápasov, strelil 23 gólov a vyhral Euro 2016 po gole Edera. Takže asi toľko. My sme... Minútu bol na hřišti a dal asistenci. Nani? Mm-hmm, 72 nastoupil, 73 asistence. A urobil nejakú oslavu po tej asistencii, alebo nechal to tomu útočníkovi? To neviem. Mm-hmm. My sme včera riešili, môžeme to aj dneska povedať, pretože jedno číslo vám tak akože fakt udrie do hlavy. Že sme sa trošku hádali, že koľko mal Nani dobrých sezón v United. Ale jedna bola fakt výnimočná, to bola myslím 10-11, kedy mal Nani v Premier League 9-19. A 19 asistencií je trošku úlet v Premier League. Jo, jenom Henry měl 20. Jenom Henry měl víc. De Bruyne nemá 20, lebo niekto teraz toho Andriho nevyrovnal? Ne. Niekto Andriho vyrovnal, kámo? Ne, kámo, ne, myslím, že ne. Určite áno. Jakože niekto měl 19, myslím, ale nevyrovnal. Ezil mal tiež 19, myslím. Fabregas měl, myslím, 18. Myslím, že Ezil mal 19.
A Ezio měl možná 18-19 taky, ale Henry je podle mě furt... Jsi si jistý, že nikdo není dorovnal, kámo, toho jako, Henryho rok zpět, no, jako, ale byl dva? Jako docela jo, no, já si myslím, že tam měl někdo náběh zase. Si pamatuju, že Fabregas měl brutální první polovinu sezóny, že měl snad 14 nebo 15 asistencí, to už je dlouho. Ale potom měl jako špatnou tu druhou polovinu, že měl snad jo, jenom 4. Jo, kámo, Kevin to dorovnal, 20. Fakt, jo? Minulého roku teda nie, ale 19-20, jo. Pamätám si, že to Kevin dorovnal. OK, hustý. Takže Kevin ho dorovnal, no. Mm. Ale i tak, kámo, my jsme to řešili, že Nani měl ranec dobrých sezon a v prvních 100 zápasech za United měl lepší čísla jak Ronaldo v prvních 100 zápasech. Ranec je, kámo, moc, to zase uprav. Ranec je 7 sezon. 7 dobrých sezon nemal United. No, 7 ne, ale jakože 3, na to, jak, 4. Jak je... No tak, kámo, to 3 v žádném případě. To jak, my ale, jsme... otvoř ten transfermarkt, kámo. No, tak já to jdu otevřít, protože ty zase... Tady urážíš Naniho, Luise Carlose, Almeida, Dakunhu. Kámo, to je taky hustý, já jsem se naučil, jako jeho jméno, já jenom jeho a Ronaldo, to byly jediný dva hráči, který jsem měl celý jméno. A Ronaldo je Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. A to si jenom doteďka, to tak Ronaldo jakože jo, ale kámo, u toho Naniho, já jsem třeba 10 let si na něj nespomněl, že jo. A teďka úplně mě to jméno hned vystřelilo, vlastně včera mě i nevystřelilo, ale dneska. Jak jsi to řekl, tak hned říkám Luis Carlos Almeida. No. Ale že to takhle zůstane, víš, v tom, jako, že to je úlet, ty vole. Přitom věc, kterou, a kámo, a tolik věcí, co si chci pamatovat, tak si nepamatuju ze včera. Já si pamatuju celý jméno na něho, vole. Já si pamatám iba Ronaldo, ten mi napadne. Ronaldo Luis Nazario de Lima. A to je ten originálny Ronaldo, hej, ten pravý, nie ten fejkový, ktorý kazí DNA. No. No poď do toho United, kámo. No, koľko má tých top sezón? No schválne ich tam narátaj, kámo, ja tam vidím maximálne 2. Ale kľudne, ty tam možno vykúzliš aj 4 z toho. Ale ja tam, akože asi jo, no, asi máš pravdu, že 2. Takže prehodnotíš slovo ranec? Jako asi jo. No, já tady blbý, že tady nevidím asistenci, já tady vidím jenom góly v tom, že jo. Jak vidíš iba góly, já ti to pošlem kludně, já mám s asistenciami. No, protože ty seš na kompu. Ale jo, asi jo, jako ty dvě určitě a no. Asi jo, ale stejně král. Ne, na byl fakt kámo frajer prostě. Ten závěr už měl špatný, ale dlouho jako žil i ve stínu Ronska a... Já si myslím, že Nani, keby žil v dnešní době, a mal také dve sezóny, tak potom by sa tá jeho kariéra uberala úplne iným smerom. Jakože by bol víc hypovaný. Určite, kámo. Lebo on čo vlastne z United šiel do Sportingu a potom šiel do Fenerbach, či Valencia a teď. A kámo, a v tom Sportingu taky ako nebol nejak to, ne? No práve nebol. Ale práve si myslím, že v dnešnej dobe by taká jeho sezóna 1-9-19 a potom tá druhá 8-13 by bola... tak brána, že to sú výborné roky a že by z nich ešte dlho ťažil. Yes, no a kámo, prišiel do Sportingu a nevidím asistence, ale měl tam 12 gólů v tý sezóne. Ja mám 7 plus 6. No a bereš jenom ligu, ja beru všechny soutěže. Aha, no. OK. On měl v lize mistrů 5 zápasů 4 góly, že jo? Jo, áno. Čiže príde mi to také, že ten downgrade bol nejaký skok veľký, ale možno on sám sa do toho Sportingu a už po tom Sportingu sa mu ťažšie hľadal klub, ale fakt si myslím, že v dnešnej dobe by z tých dvoch sezón... Což je zvláštne, pretože měl výborný čísla v tom Sportingu, že jo? No, akože určite to nebyl čísla na Fenerbahča. No to určite ne. To akože... Ale už mal 30 rokov, možno nejaký dobrý kontrakt, vieme, že Turci sú tiež blázni. Jo, jo, to je taky pravda, no. Ale vravím, že ja si myslím, že v dnešnej dobe by hráč s takým tým, poviem, na ní bol celkom taký, že sympaťák, do toho tie oslavy, na neho sa dobre pozeralo, fintičky, kľúčky. No kámo, a prišiel do toho Fenerbahče a v první sezóne, nebo on tam hral jenom jeden rok, ale zase tam měl 12 gólů, neviem kolik asistencií, ale 12 gólů ve všech soutěžích. Jo. Takže on reálne furt ako na tom byl dobře. Čiže myslím si, že hráč takýto v dnešnej dobe, nie, že by pred 10 rokmi neexistoval Facebook a také tie hypovačky, ale určite neboli také ako teraz. Tak no si myslím, vôbec, no. Myslím si, že by z toho ťažil oveľa viacej, no. Pretože kámo... na neho sa dobre pozeralo. To bol proste hráč, ktorý na neho sa dobre pozeral. Do toho tie oslavy, fintičky, triky, prešľapovačky, rabony a bicykle. To by bolo hodne hypované v dnešnej dobe. 100%. Nejako, no. Takže Nani, jedeš dál. Jo, když som ty zakúkal do Naniho, až som to zavřel.
Antonio si žádá konkurenci. Antonio dlouhodobě patří k oporám West Hamu, což potvrzuje i v letošní sezóně, ve které zaznamenal 8 gólů. Hammers si proto trojnásobného reprezentanta Jamajky s předstihem zavázali novou smlouvou do roku 2024 s opcí. On sám by ale uvítal konkurenci v útoku. Chci, aby na mě někdo tlačil k lepším výkonům. Nedávno jsem nedal 9 zápasů gól. Možná by bylo lepší, kdyby tehdy mohl někdo naskočit místo mě. Takže tak, no prostě jako hodně sympatický vyjádření od Antonia, tohle není něco, co od fotbalistů často slyšíme, ale velmi sympatický vyjádření, akorát, že kdyby jako jeho konkurence měl být Calvert-Lewin, tak si moc nezahraje, no. Jako, to by sice na ní mohl tlačit, že někdo dává góly, ale nevím, jak by moc on rád byl, že by tam tlačil z lavičky. Takže asi jako tak, no, jako Antonio výborný fotbalista a zároveň ale souhlasím s tím jeho tvrzením, určitě by West Hamu prospělo, kdyby tam měli ještě jednoho golového hráče. Já len dodám, že my jsme aj s chlapcami z West Hamu riešili to, že čo bude, ak sa Antonio zraní, ale že my sme prakticky vôbec neriešili variantu, že Antonio je iba človek a že on môže stratiť formu. To sme vôbec s tým nerátali. My zrátali, čo keď sa Antonio natrhne klasický hamstring a nebude mať to dávať góly a teraz riešime situáciu, že Antonio nedal gól 9 alebo už možno aj 10 zápasov a s tým sme fakt nerátali. No, by sme ho nejako mali, že proste tie góly bude dávať a on ich reálne nedáva. A to je tiež dosť veľký problém, že nemusí iba o zranenie, ale aj nególový hráč v takom týme, ako je West Ham, môže byť problémom. Takže útočník musí prísť, alebo ten Lingard, alebo aj v zime niekto musí prísť. To nie je o tom, že v lete, ale v zime niekto musí prísť. Aspoň nejaké krízové riešenie by som očakával. Aspoň toho Lingarda, kámo, aj keď viem, že nehrá v útoku, ale dáva góly, alebo dával aspoň góly. Pretože Jarmolenko na hrote, no to je tragédia. Vlašič na hrote to tiež neví absolútne, takže ani tie varianty tých mladíkov, ktorých tam má West Ham, to proste nie sú góloví hráči zatiaľ. Takže neviem, po kom siahnu, ale mali by nejaké krízové riešenie teda určite zvoliť. Aspoň hostovačka na pol roku. Aspoň hostovačka s opciou, alebo aspoň niekoho proste. Takého kľudne silového, že smiali sme sa tomu Woodovi do Newcastle, ale možno čo by dal taký West Ham za Wooda na lavičke. No jasne, ale Woodovi bych sa určite nesmál ve West Hamu. No jasne. To je ako úplne iný příběh. Proste oni hrajú tým stylem, že on by sa tam hodil. Jako to není o tom, že Wood by bol tragéd. On byl má dobré číslo. Má dobré číslo. Přesne tak, ale musíš hrať tým jeho stylem. A to West Ham hraje, takže ve West Hamu bych naopak to kvitoval ako... Jako je mu 30, ale i tak bych to kvitoval jako dobrý. Tak za 20 miliónov do West Hamu by som to asi nekvitoval, kámo. No za 20 ne, ale... Ale keby tam šiel, tak by som povedal, že áno. Že to dáva smysl. Že dáva to zmysel, jo. Samozrejme, áno. Čiže čo by dali možno taký West Ham za takého Wooda, jo? Je to tak. Je to tak. A poslední Gosens do Interu. Ne, do Newcastle, nebo do Interu, teďka nemám. Do Interu, ja som vravil, že sa rieši aj Newcastle. Jo. Tak vlastne Di Marzio, veľmi rešpektovaný novinár zo Sky Sportu, ktorý väčšinou mapuje tie talianske týmy, tak povedal, že Inter urobí v lete všetko možné, aby priviedol Gosenca, ktorý bol zvolený ako ideálna náhrada za Perišiča, ktorému končí v lete kontrakt a zrejme ho nepredlží a že Gosens má byť letnou prioritou. S tým, že ja som vlastne dodal, že čítal som aj na internete, že Gosens by mohol zamieriť do Newcastle, dneska som si dohľadával nejaké ďalšie informácie o tom, a ten prezident alebo kto Atalanty sa smial, že prakticky každý hráč z Atalanty sa spomína s Newcastlom, že ho to už možno nebaví. Takže asi toľko k tomu. Jenom bych k tomu dodal, že Gosensovi končí smlouva 23. To znamená, že v létě už bude mít jenom rok do konce smlouvy, takže velmi pravděpodobný, že odejde, pokud ho Atalanta nepřesvědčí novou smlouvu, ale myslím si, že jako minimálně ten Inter by pro něj mohl být hodně zajímavý. Určitě urobí krok dopredu. Neverím tomu, že ostane v Atalante. Fakt tomu taky, neverím. Taky, má 27 rokov a nezabudajme, je to Nemec a on kľudne môže zamieriť aj do nejakého Nemecka niekde. Sice automaticky nás napadne Bayern, ale... No tyhle, chance. Ale prečo nie do Dortmundu? A tam je taký Guerreiro, kámo, ja si myslím, že by po ňom nešli, že to ale akože bavíme sa iba o Taliansku, ale že kľudne aj nejaká iná destinácia môže byť reálna. Jo, a ja si myslím, že ten Inter je nejvíc pravdepodobný, že tam by to fakt mega sedlo, jak jemu, tak Interu. A do Chelsea? Ne, určite ne, je tam Chilwell. Ok. To nedáva smysl, tak ako to už radšej bych vzal Lukáše Dýňeho.
Brigandine to... kvalitnější jako Gosens? No o to nejde, ale jde o to, že by mohl hrát o půl roku díl. Víš, jak dlouho bude Chilwell mimo? Nebo toho víš... půl roku. No, tak jako proč by si bral potom Gosense, to vůbec nedává smysl, že jo? No, chceš mít dvoch toho... top, no. No tak jo, tak to právě nedává smysl, to už by si vzal teďka Lukáše, že jo? Že bys měl toho Dýňo, který bude hrát půl roku jasný základ a jakmile se vrátí Chilwell, tak se budou točit. A teďka jako tak tam budeš tam lepit s Alonzem, nebo s tím, kdo se řeší Kurzawa, budeš to lepit tady s těma dvěma průměrákama. A potom v letě koupíš Gosense, když už se uzdraví Chilwell, to je přece úplně nesmysl, že jo? Já jsem se tam pýtal, jakože, netvrdím, že ano. Jo. Ok. Chceš vyhodnotit, alebo nechceš to vyhodnotovat? Skokos je pozdě, dáme to příští je za 2:12, chci jít spát. Já taky, kámo, já se tam pýtám opět. Yes, ale dáme to příští, já to mám uložený, napsal jsem tam tu novou. A příště to můžeme vyhodnotit. A ty jsi tu stávku hodil do těch našich stávok normálních? No. Ty vole, tak to jsem nerátal, ale jsem myslel, že to len tak si zapísal. Chci se vsadit, kluku, yes. Tak kámo, ty si teď se nechceš vsadit o srdiečka pod komentármi. Já si mám sek na Donnyho van de Beek, který za celou sezonu dohrál méně jako Elanga s Jonesom. No, ale ty si říkal, že věříš Ragnikovi, že mu tu šanci prostě dá. Věřím, ale vsadit se nechcem, no. Bodíky. A jo, sadil jsem se, kuku, už je to napsaný, černý na bílém. Ne, kámo, žádný bodíky nejdu do hry, kámo. Ne, je to tam, si, kluku, je to všechno nahraný tam, všechno to máme natočený. Ale já jsem myslel, že vsadí, ale jen tak, že se vsadíme no, bez bodíku. No a tak bodíko. Jako nikdy se nesázíme jen tak. Vsadíme se jen tak, kámo, bychom ti připomenul tu zostavu Newcastle. No to jo, ale to nebyla sázka, že jo? To jsme to tam jakože dali do komentářů. Ne, jsme a je bodíky dali, kámo. Ne. Kámo, ne, o Newcastle jsme dali bodíky. No dobře, o Newcastle jo, ale nějaká jiná sestava tam pak byla. Já jsem říkal, že se s tomu nevsázím, že hraješ na srdíčka. To byla ta zostava sarkastická z top 11. Nějak to by stávku by si vyhrál. No. A to je jedno, já se s tebou nechci sázet, kde rozhodují lidi, protože ty hraješ na srdíčka tady. A já chci radši sázet o tom, co se stane ve fotbale. Ty jsi Zorka, já jsem Haaland. Jeden z nás klame. No, ty. Jo, takže uvidíme, kdo tuhle sázku vyhraje a vidíme se. Hele, další podcast to i vyhodnotíme. Vlastně to už bude mít vyhodnocenou i tuhle sázku, že jo? S Van de Beekem. Jo, určitě ano. Yes. Takže vidíme se příště, mějte se přesně tak, jak chcete. A ahoj. Buďte členové zkušený pětky, ahoj. Nebo ne, jinak, musíte rozšířit mezi svoje kámoše zkušenou pětku a vysvětlit jim, co to znamená. Máte to úkol, všichni na tréninku. Zítra na tréninku musíte vysvětlit svým kámošům, co to znamená zkušená pětka, ok? Bojujem. Mějte se, ahoj. Ahoj.